Rufnutumble je hra na Amigu, je to hra na přání od Petua. Asi se to čte teda Rufntumble, jsem to nikdy nezjišťoval. Ale tuhle tu hru znám a je perfektní. A myslím si, že by jsem se mohl dostat i do posledního levelu a tam jsem vždycky skončil. Já si nemám upravený obraz, ale já ho upravím teď a pak ho když tak ještě doupravím, protože tahle hra si to zaslouží, aby všechno bylo vidět. Takže tohle je velikost obrazu. Já to hodím takhle na kraj. Nechci žádnou nesmrtelnost, všechno off. Ježišmarja, kolikrát to budu odmačkávat, puste mě už, no. To jsem já. Je to na dvou disketách. Asi si to musím dát nějak slabiš. Nějak moc to řve. No, takže teďka to je všechno. Já si tady musím dát O. Co pak tady máme nějaký životy? Ne, jenom heslo a jestli chci muziku ve hře. No, to myslím tady nějak funguje, že je to zkombinovaný dohromady, takže to je v pohodě. Puste mě ven. Vy mě nepouštěj ven. A má to nějaký strašný lák. A zmáčknu klávesu. To je nějaký divný. A hlavně se z toho nemůžu dostat. A protože mačkám něco jiného, že já jsem zvyklý z jiných her a tady je to na jiný klávese. Takže tohle bychom měli, no to je všechno, takže já můžu. To jako vyrobili, dva lidi to vyrobili. Se mi nějak nezdá, ale asi je to možný, no. Svět jedna. Fantastický fantasy les. Les je vždycky nejhezčí v těch hrách, podle mě. A teď nevím, jestli to není na čas náhodou, protože já budu ladit obraz. Myslím, že to je na čas. Občas mě, myslím, něco zabilo, ale málo kdy. A že by nebylo. A to pauznu. Naladím obraz. Se nemám myš. Teď mám zase 10 obrazů, musím zjistit, který to je. Počkat, počkat. Jo, dobrý, zachovává to poměr stran. Takže se to tam přisává. A správně, to by nemělo. Divný. Protože to není úplný kraj obrazu, ta grafika. Počkat, to zvětšuju nějak moc zase. Už jsem takhle. Takhle nějak. A teď to jenom napozicovat. No, teď se to přichytává blbě. Teď je to správně, že se to přichytává blbě. A teď to posunu. Teď je to přesný a teď to můžu nedohrát. Chtěl jsem říct dohrát, ale to se asi nezadaří. Budu rád, když se dostanu tam, kam jsem se dostával vždycky. Zasmačkám jinou klávesu. No. Perfektní grafika, tohleto. Ne, ten je zlej. Já počkat, já tady mám hrozně cukatý, jestli bych to neměl hrát radši normálně ve okně. A nejdřív se podívám, co tady vlastně mám. Nahoře vlevo dva životy, potom nějaká koruna. To ani nevím, co je. Co to sakra je. To zjistím časem. Potom zbraň. A kolik mám nábojů? Oni mi vždycky, když střílím, tak mi to ubývá, ale to znamená, že mi to střílí jenom pomalejš. Pak mám tři zranitelnosti. No, prostě život. No, životy ne. Prostě životnost. A pak tamhle, kolik mám sebrat kuliček, abych mohl jít do exitu. A skóre. Péčko mi asi dodalo ty náboje, jo, takže mi to vydrží díl a střílí to rychlejš. Vrtulník, ten je blbej, ten střílí. Nestih tohle. Jsou občas takový, ježišmarja, tajný chodby. To bylo zákeřný. Tenhle ten laser, ten je dobrý, ten lítá přes celý obraz. Musím využít, dokud ho mám, protože on mi dojde asi.
Tenhle totiž nedobejvá. Životnost, aha, to jsem nepotřeboval. Potřebuji sebrat další srdíčko, abych měl. Jich víc a nejenom tři. Sakra, já nemůžu chodit, když jsem zastavený a střílím. Tak nemůžu jít. Ale když jdu a střílím, tak můžu chodit a střílet. To je zvláštní. Jo, já už vím proč. Protože když stojím, tohle nemám rád bazukáče. Když stojím, tak můžu ještě mířit takhle všude možně nahoru. Jsem nahoru si skáknu až potom, nejdřív zabiju. Kde je? Tady je exit, to je takový krátký level, ten první. Už, mě to sejmulo. Tamhle je srdíčko, to přesně chci, ale nechci do exitu. Tak, teď mám 4 srdíčka. A ještě chci tamhle nahoru, ale nechci mu skočit do ksichtu, tam bych měl jít tudy, tam nějak ještě. Možná se musím rozeběhnout. No blbě. Tam stejně nakonec skočím tím pérákem. No, a pak, že to nejde. Tak, když si můžu ještě do... Jež. A když je nenechám ustálit na té mý rovině, tak oni nestřílejí. Oni se ke mně nejdřív musí dostat a potom začnou střílet. Když já skočím, a on zase jede za mnou a nestřílí. A já mám 20 něčeho. Jsem sebral asi 20 kuliček. Asi když jich seberu 100, tak mám život možná. Ne, penízky. Aha, jsou penízky. Tak těch, když seberu 100, tak mám život asi. Oni mi sebrali náboje, teď mi to skoro nestřílí. No, tak tady je vidět, že aktivní spawner nepřátel, ale on někdy spawnuje, až když já přejdu přes něj. A nechá se tam vyvraždit. Tohle vypadá jako vrtulníkový místo, no samozřejmě. A už poznám ten vzduch. To rychle pozbírat, než to se to vypaří. No tak se to vypařilo. Tady dole bude jako i bonusek. Si myslím, nebo ne. Klíč modrý, laser. Jo, tahle lepka všechno zabije, i ty spawnery. Jak to, že to nezabila? Oni zrovna byli nějak divně zobrazený. Zrovna se rodili. To ani nefungovalo. A teď to vyžeru. To srdíčko jsem si tam mohl nechat. Tuník. Tady bude určitě hnízdo. No jo. Tady je štít. Kdybych byl neviditelný na to hnízdo, kdybych to potřeboval. Sebe to, ne, ono mi to dodalo jenom málo. To se dá takhle proběhnout, ale já nevím, jestli chci. Já to tady chci všechno vykuchat. A už to nestihnu, no sakra, už jsem nestihl zabrzdit, pryč. Musím zpátky, ježiš, co tady děláš? Je, oni jdou za mnou. A kde se tady berou ty vrtulníci furt? No, dvě srdíčka v tahu, tak. Teďka pomalu, takticky. On hrozně dlouho brzdí a nestřílí, když se rozeběhne. Vylez, tady ještě je aktivní. Teď vylez. Slyšel zvuk. Tak. Když už je to tady vyčištění, tamhle nahoře by ještě něco mohlo být. Tam je sice už... Počkat, hele, tamhle je rotačák. Zakuklenej. A já nej... No, do prčic. Ale skrz tuhle zeď nejde střelit ani, kdybych měl ten laser. Jsem myslel, že bych ho zvukl šichmo sejmul. Ale mohl bych nalákat tamhle toho páprdu. Pojď sem. Ne, tak to asi nenalákám. Ale to je srdíčko. To jsem ho neviděl vůbec. V tom pozadí. Tak. Další srdíčko. Počkej, tady je ta lava. A jí sejmu. Když jí sestřelím, tak ona boukne hned bez blikání. A to je blbý, to je nebezpečný. Myslím teda aspoň. Tohle si vemu. Tady vykuchám. Tyhle ty jsou měkký. Tyhle ty, co neupadávají. Tenhle upadává, ten je horší. A ještě se naštve, když ho neupadnu. Já nějaký načatej, že ani neupad a hned umřel. Tamhle plamenomet. Můj oblíbený. To je vždycky ukázka kvalitní hry, jak má zpracovaný plamenomet. A účinej, mě se to tam nepovedlo skočit. Tam je někdo naštvaný nahoře zase, sakra. No, to jsem přesně věděl, že mu skočím do ksichtu. Jestli jsem si ten plamenomet neměl vzít až na cestu do exitu, sakra. Tam bude přece ten rotačák, že by ho to sejmulo. A už mi to dochází, blbej vrtulník. Ne, já tady nechci být, nechci. Zase, cože, já už mám poslední, no tak toho zabíjet nebudu, budu doufat, že tady bude. On je tady štít. A já jsem chtěl ale
Ten štít je proto, abych spadnul dolů. Tamhle, srdce. Ale to je rozšiřující. Třeba mě to taky vyléčí. Jo, vyléčilo mě to všechny srdíčka. Je to dobrý. Péčko, dobrý. Když jsem ještě byl nesmrtelný, tak jsem to tady vyžral. Dobře, tak jsem naživu. Všechno v pohodě. Nebylo tady ještě něco? Nemůžu se podívat dolů? Ne. Tak zase takto vymakaný není, ani když se skrčím, abych se podíval dolů. Trošku tím obrazem, co tam je. Tamhle můžu vyjet nahoru do exitu, kam jdeš? Co děláš? Proč padáš? Slyšel jsem, že se rodí. Jo, ten je ten vrtulník. Tak, to nečekal. Ještě někdo, tady je vzduch, tady bude zase ještě nějaký vrtulník. Já to čekal, naštěstí. Cože, kolik robová vás tady je? Vystačilo, ne? Došli. No, máte jediný štěstí. Pečka nepotřebuji, mám plno. A tamhle ten, nade mnou, ten rozprskne ty chodiče malý. Ono se to rozprsklo samo. Tohle ještě aktivní. Tady je bomba. Já to tady všechno odprásknu a bude klid. Ono se to rozprsklo na mě, no. To jsem taky úplně nečekal. Tady dožeru. Bude tady ještě nějaký vrtulník? Bude, ale já jsem spadl. Já si to teda vemu, když už jsem tady. No tak jo, zpátky ručně. Jo, počkej, to je tady exit. To nechci. Tam ještě něco bylo, já jsem myslel, že exit je tam. Tamhle. Tam není exit. Já tam stejně ještě nemohu do exitu, protože mě chybí dvě zelený. Si tady vyžeru. No to jsem taky čekal, tohleto. To ovládání není moc akční, jak se to ještě zbržďuje a rozjíždí, ale to vůbec nevadí. Dobroty, normální zbraň. Počkat, to je nějaká jiná zbraň. Jo, to střílí přes celý obraz. Ta samá zbraň jako na začátku, akorát to střílí přes celý obraz. No a teďka už můžu do exitu v klidu. Počkat, tohle bych mohl ještě popravit. Tak. To taky. No, peníze si brát nebudu. 74 peněz. Za chvíli budu mít život. Zabito 78 nepřátel. Teďka tady budou určitě už cirkulárky na zemi. Tohle je taky takový pérák. No počkat. Tam byl přece někde ten rotačák, já jsem vůbec nepotkal, já jsem to někde minul, já jsem tam něco nechal, já jsem to chtěl všechno vyžrát, dokud to ještě jde tady v těch prvních levelech. Prčic. Je úplně nějak zapomněl? Nebo on možná umřel, když jsem sebral tu lepku, která zabije všechno na obraze. To je možný. Protože mně nepřišlo, že se tam někam dá jít. Ježíš vosa, ještě jsem nesmrtelný. Tak jsem si dovolil moc. Možná jsem měl jít na tu vosu spíš. Čekat. Kde zabiju takhle bezpečně, pojď sem. Já vím, že seš tam. Tady na mě zkouší, že tam není, jo. Kam šel? On to zkoušel, on tady čekal, prostě on by nepřišel určitě. Plamenomet. Nejdřív si to tady vyzbírám, pak si ho vemu, abych si ho užil. Ne, na to nechci, to je tajná chodba. Život. A další srdce, tady je srdcí. Tak. To jsem nečekal, tady ten útok. Penízek, ten chci. Znova. Dobře, dejte mi nekonečno peněz. Ne, to byl jenom takový dvojútok. Tak teď si mám ten plamenomet a něco tam vymyslím. Nevím, jestli si ho mám vzít nejdřív a potom to P, asi jo. To přidá. No, přidá. Něco se někde spavnulo. Šel jsem zvuky. Budou ty vosy, jestli si mám se nějak poradit. Tímhle si poradím rychle. Ne, já než to ubrzdím vždycky. Počkat, teď se jdeme radši štít. Když mě to tady nabízejí, tak to tady asi bude nebezpečný. Jsem čekal těžší teda. Že vlítnu sem, že ho tady rozsekám. Jau, už jsem nebyl nesmrtelný. Ale tady si doplníme.
Bazukáč. Tam nevidím vrtuly od vrtulníka. Já jsem malým hlavou do něj drknul. Zebnul. Lehnul. Zabitej. Jo, tady umřel rotačák na konci, tady druhý, ani nebyl vidět. Když se tady zdržoval díl, tak bych ho potom nezabil a bylo by to těžké. Tak, nejdřív to vyčistím tamhle nahoře, ale musím tam skočit dobře. A sakra, tímhle tím flusátkem to bude horší, teď jsem úpečko. Čau, ty parchante. Sem nechci. Sem chtěl, tak. Co dělá dole zase? Ne, pokaždý někde jinde, než má být. Kolik mám? Už mám 4 životy, protože jsem neslyšel ten zvuk, jestli to nějaký udělalo, že jsem dostal život za ty peníze. Ale vrtulník se mi líbí, toho zabiju, on mi to dá nahoru. Hele, to je nějaký S? S? To je štít taky? Aha, myslel, že štít je jenom štít. Ono se hodilo tady. Jo, tady je ta pila, ale nejdřív je tady vyčistím. Teď si tady nemůžou takhle svobodně chodit. I za cenu toho, že z nich nebudu sbírat peníze. Ten druhý se neobjevuje, protože je narozený někde dole. Tyjo, kolik jich tam je? To je naducanej spawner. Já už mě to nefusá. Tak aspoň jeden penízek a teď kde on chodí? Určitě tamhle vpravo dole někde. Ježíš tady. No jo. Tak rychle nahoru, než to se někam zdrhne. Ježíš, já ho schodím dolů. Ne, on neumí padat, jo. To je dobrý. Mám maximální náboje. Ty peníze mohl sbírat, kdybych ho zabíl o kousek dál. Ale to už se nevyplatí. No, poslední. Zdržování je konec. Tady to sem. Na tu pilu nevím, jestli mám jít odsaď. No to, já jsem z ní. No, tamhle tudy se tam dá jít. No tak já to vyžeru. Pak se tam tady tudy kouknu teprv. Ale hlavní cesta je tudy dolů. Nebo aspoň tudy jsem vždycky chodil. Počkat, tudy jsem přišel. Ale je, už je tady zase. Můžu střílet pod sebe, nemůžu. No tak teď už vůbec nevidím. Sakra, se mi to nějak posunulo ten obraz. Musím skočit. Uf. A je, rotačák. No tady jsou zrovna věci a srdíčko, všechno a štít. Dejte sem ten štít. Co jsem to tady? Vykuchat. Když tam bylo tolik věcí, to jsem tam nemohl nechat. 2 srdíčka mi ubily, takže to někde ještě pozbírám. Plamenomet, no to jsem si měl vzít a pak tam vlítnout. Asi špatně, teďka bych si ho tady šetřil, tam je nějaký smajlík dole. To je to taky, myslím, vybouchne celá obrazovka. Ne, to bylo asi štít, nebo co, jakože to nebouchlo. Vrtulníci. Chci ty peníze. Ten smajlík měl bouchat, jak si to pamatuju teda. Co je tady? Nic tady nejde. To jsou jenom bonusy a skleněnky, tak teďka plamenomet a jdu pryč. Musím to užít i cestou. Když už to není na náboje jako na vystřelený, ale jenom na čekací. Je dobrý, že to smete i ty, který normálně padají. Po zásahu. Tak ještě musí být jeden level. Já si pamatuju jeden takový mnohem rozsáhlejší. Doufám, že už teď nebude boss. A vzal jsem si laser, takže do dalšího půjdu s laserem. Že by to přenášelo zbraně. No, ještě je tady level. No jo, mám laser. Ne, nechci tam padat. Tam něco je. Nejdřív to tady vykuchám trošku.
vrtulnici. Já myslel, že mi chce skočit na hlavu, on se poslušně otočil. To je blbý, když mám ten laser. On je to dobrý, ale blbý je to, že já... A už ho mám stejně málo. Že já spěchám. Skočím sem, tam jsem něco viděl, že něco šlo. Že já spěchám místo, abych normálně šel tam, kam chci. Co se to tady... Nebude střílet, když mě nevidí. On je teda vidí, ale je daleko. Oprčit. To je nebezpečí, tam nebudu. Nejdřív si to... Tohle vemu. Tím bych ho mohl zabít, to je na dálku. No a teďka, když už jsem byl u nich, tak jsem ho zabil rovnou a hotovo. No tak teď konečně nahoru. Pečko. Vrtulníci. Dobře. Tak znova. Prčice, tam jsou dva životy. Sakra, tam nevlítnu. Buď tam musím spadnout ze zhora, nebo se musím rozeběhnout. Tohle je jenom takový, jako abych se tady nalákal. Asi jo. No, asi se musím jenom no počkat, ale se mi nezdá. Ale asi jo, asi to hodně kuť vede. Na to musím myslet, že dokud neseberu ty dva životy, tak odsaď nejdu. Co ty tam čumíš? Já mám krátký střely do prčic. Proč? Jsem si byl jistý, že nebude střílet. Co děláš? Jsi měl jít ještě dolů? Oni normálně porušují pravidla, ty vrtulníci. A už dost. Už vás tady bylo dost. Neleze nic? Neleze, tak já jdu dolů. Nebo něco zajímavého. Kolik těch tu? 25 ještě zelených, 24 modrých. No to je šílený. Ježiš, tenhle ten upadávající nepřítel, ten mě tady štve, když nemám náboje. Tamhle je srdíčko. Doplníme. Ne, tady je aktivní spawner. Ne. Naštěstí se tam rodí ten úplně malej. Chci žrát ty peníze. Mám jich 50. Ne, to půl hodiny brzdí. Proboha. Proč se? Jsou prachy. Tak. A sakra, tady to si vemu. Mě tolik střílelo. Čekejte, ukažte ty hlavy. Ne, musím takticky. No, takže skočím sem, tady pokosím. Tak pomalu nerozebíhat se moc, abych nezahučel. Tady to vypadá na vrtulníky zase. Co to je? To bylo těsný, měl jsem tam zůstat, já jsem se moc vyděsil. A nějaký bonusek, ty budeš střílet? Ne, nebudeš. Když už tě mám v pácu, tak ne. To je něco zajímavého. Ani bych neřekl. Kam to vede? Jo, tudy jsem mohl jít dolů vlastně. Počkat, nevím, tam to ještě někam vedlo asi. Radši půjdu tudy. Zase zpátky. Teď to vede do bodáku, ale tamhle vidím skleněnky. Jsi štuhej. Ty tady chodíš, takže se můžu spadnout. Uf, voholilo mi to nohy. Ajajaj, rotačák. A já nemám střely na dálku, to je blbý. Doprčit, co teď? Mějte pode mnou nějaký bonus. Se potřebu podívat ještě. Tady jsem. Zase nic nevidím. Ale vypadá, že žádná plošinka není, jo, vpravo. To budu se vzít. Čekat, že bych si tady nahoře vzal nějakou zbraň a vlítnul tam asi s tím? Přece tam nepůjdu tady s tím flusátkem. Ježiši, nekonečno vrtulníku. Ještě tady zezadu přiletíte, že jo? No, to už jste to vyplejtvali všechno konečně? Asi jo. No, tady je to taky zamčený rotačákem. Není to vyplejtvaný, ještě mě kuchnul. Nedošáhnu na něj. Nedošáhnu! A on může být skrčený, že jo? No jo, já to věděl. Tak ho zabiju takhle. Srvácky.
No, dělal, že je nebezpečný, chválama. Něco jsem zap. Tohle se mi nelíbí, že jsou tady furt ještě aktivní. A taky chci dolů a nahoře chci ty životy. Něco jsem zap, nezapnul jsem náhodou větší skákání pro ty životy. Už se něco spavnulo. Tamhle dole štít. Asi tam skočím. Zežeru to. Je to taky všechno. Ale plamenomet. Uhaha, to si tady projedu. Ježíš, já už nejsem nesmrtelný. Už nemám pa... Jak to jsem neměl plamenomet chvíli? Co to mělo znamenat? Takový podvody. Nic tady není. Kde mám nějaký klíče sebraný? Nikde nic nevidím. No. Já jsem měl poslední srdce, to jsem si nevšiml. No a teď mám všechny zase v tahu, no. To když si vemu plamenomet, tak se neznám, no. Takhle to dopadá, no. Prčí život v tahu. Ne, to není dobrý tohleto. A tohle nepřelezete. Dobře, že tam ani nedolezete. Já se jdu podívat zpátky. Na ty dva životy, jestli náhodou, protože tohle tlačítko nevím, co dělalo. Vrtulník? Už se bojím. Já myslím, že tam přijdu horem a spadnu tam, totiž. No. Moc tomu nevěřím, ale myslím, že někde to takhle bylo. Něco se narodilo někde. A teďka půjdu tudy, jestli jsem to tady už nevyžral. Z té druhé strany. Jsem to nevyžral, protože tady ten rotoček. Jenže jak tam vlezu, tak oni se začnou asi rodit. Je to jenom bonus. A zelený kuličky. A plamenomet. Žeru a ty to tady odpálím všechno. Naroď se, dej mi prachy. 94 peněz. Za chvíli budu mít život. Sakra to padá dolů, ale... Já bych chtěl slyšet ten zvuk, jestli to nějaký udělá nebo něco. Jo, tady jste se rodili. Ještě jeden. Se nerodí. Teď se něco narodilo. To byl možná tenhle. 57 rotaček. Víč, čemu zabil, ne? Nebo to je zase už nějaký další. Se ještě podívám, jestli se tady nenarodilo. Jo, tady byl. Aha. ...98, ještě dva peníze. No pojď. Ježíš, to je tupec. Tak, ještě jeden, nech mě, naroď se, než tady bude zmatek, potřebuju, tak, pojď ke mně. Ne, žádný zvuk to neudělalo, tak to mě zklamalo teda. Co se někde rodí? Asi tady? Nebo tady už je to mrtvý, ne? No něco jsem slyšel, že se narodilo, mě to vyrušilo. Asi ten bazukáč. To není dobrý. Zase druhý bazukáč určitě. No jo. Nemá někde rodírnu. Ne, on ho zachránil ten... Já jdu pryč. Já tady nebudu. Proč je to tady aktivní? Ať už to vybouchne a mám klid, nebo mi něco vpadne dozad. To je on. Tak. Jo, tohle není tlačítko, to je asi spawn ten. No. Jakože když umřu, tak jdu odsaď. Furt myslel, že to zapnu a něco se stane někde. Tamhle je exit vpravo. Dolů ještě můžu jít. Tam to bylo zavřený modrýma dveřma. Ježiš, tady to je. Měl bych si vzít nějakou pořádnou zbraň, než sem půjdu asi, jo. Takže já se podívám dolů. Třešně. Je to taky zavřený. Ten mi skočí na hlavu. Kam šel? Jo, to není padací. Je zase bazuka, že se tam... Já jsem myslel, že už je poslední. Bazukáče zabiju. Uá!
nedají pokoj. A ještě to tam má furt aktivní. Já bych to tam mohl nechat, nemusel bych to zabíjet, jo. Ale chci. Takže ještě se podívám, teda jsem dolů. Tady stejně, já nevím, jo, mám modrý klíč a tohle je červený zrovna. Tak to tam ani nejdu. Ten modrý byl na druhé straně. No, to by můžu být. Tamhle je laser, nahoře je ale hnízdo. Já jsem myslel, že je neaktivní. Proto tady stojím jak lama. Tak já to vykosím. Tak. Teď si jenom štít, vykosím to tady úplně. To vlastně bylo tak strašný. Tady ty bazukáči jsou horší. Jeden. Tady plamenomet, takže já si ho vemu. Když už jsem tady, tamhle je smajlík. Další plamenomet. Sakra, tady jsem měl mít asi tu nesmrtelnost. Takových věcí a mám větší život. Tady je. Nesmrtelnost, tady všechno odbouchnu. A ty vrtulníky to úplně není nejlepší, ten plamenomet. Tak tady dole to odpálím. Musím jít naskáčou nahoru. Ne, já to neubrzdil. Tak a teďka se blížím k tomu životu do prčic. Ale to bude ta cesta. No, všechen plamenomet v tahu. Počkej, abych mohl, dokud ho ještě mám mít sem. Les tam rychle, než mi to dobyde. Něco bouchlo. Co tady bouchá, nevím proč. Ale dokud to nejsem já, tak je to dobrý. Všechno vybuchuje. Tak. Prčica, nedostřelím. To bude nebezpečný. Je tam jenom jeden. Dva, já jsem si to říkal. Co tady máme? Červený klíč a srdce. Třeba bych rozšiřující srdce. Tohle tady vyčistím. Mám peněz 40. Je, já už myslím, že je to mrtvý. Ono jak to bliká, tak to chvíli vypadá, že je to mrtvý. Moment, moment, tohle je tady nějaký. A tam chci. Tam zase musím z jiné strany, nebo co? Tamhle jsem to zničil veselé. Jo, tam je z druhé strany, je to zamčený tím červeným. Aha, to vede do stejné místnosti. Já jsem slyšel minule, když jsem šel, že se tady něco někde spavnovalo, takže jestli tady něco potkal. Samozřejmě. To je poslední z toho spawneru, co tady byl, tak. Já si jdu pro ten život nejdřív, teďka nemám náboje, takže... Pro ty dva životy. Tady jsem ještě nebyl ani nahoře. Střelba do dálky. Se hodí na tyhle ty. Jestli můžu spadnout? Můžu. Tak. Tady se objeví plošina. Objeví. No, jestli tady teďka přijdou ty vrtulníci, tak teď to bude blbý, když už teď nemám ty střely do dálky. Snad ne. Přijdou. Čic. Opatrně, tak dobrý. A tady mi to ukazuje těma penízkama, kam mám skočit. To je ten strom, v prostředku něm jsou ty dva životy, bych řekl. Já to nesebral všechno. Haha, pak že to nepůjde. Takže tam to bylo opravdu jenom lákadlo. A co tady to? Ta zelená koule v tom kroužku, to znamená, že když ji seberu, tak mám asi všechny koule sebraný už. 4 životy, 5 životů. A maximální životnost. Plamenomet a ještě všechno odprásknu, už to bylo stejně mrtvý. Sakra, neměl bych zase blbnout. Protože tady někde zahučím do nějakých bodáků. Už bych mohl do exitu, ale ještě jsem nebyl tam dole. Tady. Tady byli nepřátelé, oni chcípli. Dobrovolně. Tak.
Tady máme ještě, to už ani nepotřebuju, laser, plamenomet, to asi ho vemu, to jsem si asi neměl brát, protože teďka bude asi boss. Jestli mi to teda ještě vydrží. A na bose asi by byl lepší laser, ale ono mi to stejně dojde, takže to je jedno. Tady exit. Já jsem už všude, doufám, že jo. Že se tady takhle obskočím exit. Si tam náhodou nevypadne 10 životů. A teď předpokládám, že bude boss. Šest životů. A zabito kolik, nepřátel? Asi můžu odmáčknout 139. No, když musím se držet ovládání, protože jestli je boss, tak... Já na ní nevím taktiku. No jo, boss, dobrčic. No, já jsem myslel, že mám jít za něj. Počkat. Co on dělá? Jo, hází tady ty prděly. To by je jednoduchý, ale já nevím, jestli náhodou... Já myslím, že si můžu stoupnout za něj, já to asi zkusím ještě. Ale do péčko. Ježiš, co děláš? To ani nevím. Asi vemu životnost. Něco novýho vymýšlí. Počkat, asi stoupnu sem a uvidíš. Akorát mě budou zabíjet tady ty. Aha. Nevím, jestli je úplně nejlepší nápad tady být vzadu teďka. Ono mi to zmizlo. To nebyl dobrý nápad. To nebyl dobrý nápad. Nebo byl? Nebyl. Si myslím, au. Ježišmarja, jsem si úplně nevšiml, že to. Už má nula. Cípni. On se zbláznil. No konečně. Ještě mi to zabilo. Tak to je tragédie, teda. Ale tam ještě žije tady ten páprda. Dej sem všechny prachy. 11. Ale to mi dobil život asi. No tak tohle bylo tragický teda. Ztratit dva životy u tady toho bose, no. Když na mě zkoušel foukat nějaký modrý věci, to jsem tam v životě neviděl, jsem asi vždycky stál za ním. Jenže pak je potřeba počkat, až přijde ten prďola malej blíž a bouchne blíž. Ježiši, co je? Ono to nefunguje. Disk error. File name. Neumíme. Znova. A teď to píše jinou chybu. Intro. Jaký intro? Proč by to načítalo intro? Já to něco? Nedělám. To je blbý. On mi to nedal ani kód. Takže se to jako... Takže se to jako vyplo. Ale to je zajímavý, že to mají takhle ošetřený, že když je tam chyba, tak... Se to nesekne, ale vrátí se to. No tak já tam mám blbou disketu. Ježíši Kriste. Tak musím najít nějakou lepší. Předpokládám, že by mělo stačit, že tam šoupnu jinou disketu. Až se tam dostanu, tak to půjde. Já nemusím někde najít. Někde najdu určitě. A zjistím, kde mám nějakou hru. Tady, Amiga. Asi jsem zapomněl heslo. Nezapomněl. O. Na takovýhle heslo bych si nespomněl ani já, kdybych ho zapomněl. Teda. Ještě, že ho mám uchovaný. Co jsem chtěl, jo. Takže... Jak se to jmenuje? Roof. R. U Rufentumble. Tak je to roku 94, no. Tak. Moment. A teďka tam musím vyměnit tu disketu, takže to máme, kde to máme? Kde jsou nějaký
disk swapper. Odstranit, vložit. Takhle tam šoupnu. To jsem byl furt na jedný, no ale počkej, jsem byl na jedný, jsem byl na první disketě. No. Takže to byla chyba na první. No, tak to musím spustit úplně znova. Úplně znova vypnout. Spustit to tady s něčím novým. Zapnu si obraz. Tak. No. A teď to vypadá jinak. To je nějaká jiná verze. Tak to by možná ani nešlo, kdyby to byla chyba na druhé disketě a bylo to od něčeho jiného. Pusťte mě dál. To je tím, že tam dávají tu nesmrtelnost, pak to poškoděj. Tady zase se nedostanu z tohohle. Escape. Ježiš, taky nesmrtelnost. No. Takže teď, abych si to měl nějak ukládat ještě. Pod co jsem si dával to ukládání, sakra? Pod end, myslím, abych to měl u šipky. Tak jdem. Počkat, intro? Ne, tam nebylo žádný intro. Bylo asi tohle. Podívám se ještě na option. Jak to vypadá tady? Taky to má lag. No, tak teďka už to vemu rychle, no ale to zase nebudu mít ty životy, že jo, to je sakra. Co s tím? To budu muset vzít poctivě. Přece, no ale já stejně skončím v tom posledním levelu. Vemu to poctivě. A teď už se jich nebudu bát. Vím, co se tady děje, už jsem si to připomněl. No, takhle blízko. Tak je to bezpečný, ale jak je ten... Prda dál, tak je zlej. Budou další vrtulníci, ještě zezadu vyletí, to vím. Teď už jo. Jdete sem ten laser, to tady zametu. Jo. Ještě, že mi vrtulník dal do srdce. On neudel. No, mi zmizelo peníze, tady to ještě bylo aktivní, nebylo. Se vyskočím tudy. Tady to si furt nejsem jistý, jestli tady to vyskakování, že jde takhle. Jestli to s tím takhle počítali. Protože podle mě chtěli, abych tam vyskočil tudy. Nevím, jestli to není to nějaký cheat, že tam vyskočím ze země rovnou. Mně přijde, že mám ten obraz úplně moc vpravo, že tam uřízlá ta jednička, ale nemám. A vypadá to tak, že to uřízlí, ale vím, že jsem to šteloval, tak si věřím. To jsem si nemusel brát. Sežeru. Všechny prachy, chci životy. Tam budou další vrtulníci, já se tam ještě vrátím, protože vím, že tady budou, jo. A hele, ty ještě. Taky mi dones korunu. No jo, už je tady vrtulník. Tam budou ještě potom další. Mohli jsme to opomenout. Jo, tady to odbouchnu tentokrát hned. Já jsem se na to netrefil, je to možný? Je to možný asi, já jsem... Je, jak je vidět, tak to možný je. Teď zase vyletí vrtulník, to už taky víme, že jo? A jo. A když se budu vracet, tak určitě jo. No, asi bych tady neměl úplně zase blbnout. Srdce, samý srdce tady padají. Naroď se. Teď. Jo. Koruna dobrá. Tak, už ty náboje, tady je srdce, asi ho tady... Nenechám, teď je to ještě jednoduchý. Jste vzal. Někdo se rodí. To se rodí i ten vrtulník.
že by dělal ten rudící zvuk ve vzduchu. To si nevím, možná jo? Ale další. A toho už nesejmu. No, teď jsem si to vzal, jsem nechtěl. Ty parchante, já tě vidím. No, to by stačilo. To jsem byl zase moc blízko teď už. Srdce, to jsem moc blízko. Už jsem to nevybral. Takže se skakuje ze schodu tenhle den, sakra. Nějaký bonusy. Tohle nemám rád. Se vždycky naštve. Teď to nestih pořádně. Ne, tam nejdu. A to si vám plamenomet. Protože tam je nesmrtelnost. A když tady párkrát zase skočím dolů, jak mám ve zvyku. A on se tam rodil, tak jsem začal zdrhat. Tak pořádně to tady vyčistím. Ještě. Teď to jsem všechno. 62 korun. Ne, já myslím, ono prostě hrozně dlouho brzdí, no. Jediná nevýhoda tohle člověka. Jaj. Se trošku lék. Ještě tady bude další určitě. Au. No, tak aspoň už to všechno bouchlo. A už mi to došlo, už nemusím spěchat. Už se nemusím tady dobrovolně zabíjet. Na rotačák. Tam nejdu. Musím začít takticky trošku. Tohle mám vždycky rád, když je to tak nespravedlivý pro mě. Já ho trefím a on mě ne. Stávej a umři. Kde je ten exit? Tam vpravo? Kdyby nebyl vpravo, tak bych šel doprava. Já si myslím, že tam je, ale trošku pochybuju. Jo, tamhle zase ta bomba, takže já si teďka tentokrát vemu. Jak to, proboha? Ona ta bomba totiž funguje tak, že... Hele, exit. Já to odbouchnu na tom obrazu, ale pak ještě, když se posunu dál, tak tam to ještě taky bouchá, když už je to dávno vybouchlý, ta bomba. Nevím teda, na co všechno to funguje, ale vím, že na rotačák určitě. Takže ten zhebnul dobrovolně sám. Aha. Když se beru už všechny... Kde se tady bereš? Když se beru všechny skleněnky... Tak se ty zbylý skleněnky už změní na peníze. Ježišmarja, kolik jich tam je? No, peníze mi upad. A můžu do exitu. Jasně, přesně do té díry, do toho milimetru, kam nechci, se spadnu. Počkat, to jsem měl jít asi horem. Neměl. Vrtulník, já ho tam viděl. Ale já mám dlouhý střely, tak zase peníz spadne do háje. Já si to zkusím uložit. Já se radši podívám, jestli si to ukládám, nebo jestli to tady dělám úplně zbytečně. To tady dělám asi zbytečně. Nějaký tady složitý ovládání, gameporty, tam to nebude. Takže v input to tady nějak najít. Test. Zmáčknu end. No samozřejmě, že nic, no. Purchase. Tak počkej, možná hvězdičkou. To jsem to taky... Jo, hvězdička. To jsem to někdy ukládal. Jak se z toho teď dostanu, abych si nevypnul hru. Pryč, puste mě, já se z toho nedostanu. F12 se z toho dostanu. Jo. Tak, a teď si to hvězdičkou na numpadu uložím. To nějak není poznat. Takže kdyby náhodou to příště nešlo, tak už ale jinou verzi hry nemám. Stejně. Ale on se to může třeba nějaký seknout a podobně. Nerad bych to hrál zase znova. Chci poctivě umřít, a ne, aby se to seklo. Proč je tady to takový divný skokan? Není tam ten normální. Já myslel, že to bude hodný. Ne, nechte mě. Já jdu pryč. Život. Je tady nějaká zbraň? No není. Kruciál, jsem chtěl. Chtěl jsem zbraň.
zase život, tady se má životnost všude. Budu ji potřebovat. Tady je štít. Nevím, proč jednou je štít no, jako štít a jednou je jako s. Tomu nějak nerozumím. A než já se tady trefím dolů, tak už ho dávno nemám. Nevadí. Je parchan, tady jeden. Jsem si chtěl na něj vzít plamenomet, ale naštěstí jsem se zastavil. Se bude hodit potom. A tady si doplním. Tak, plamenomet. Jdeme nahoru. Vrtulník? Bude? Čekám ho každou chvíli. Ne, už mu to asi stačilo. Musím mu štít, trošku to tady zametu. Tady taky. Jsem si vzal trošku jinou zbraň, tenhle. To jsem si tam mohl nechat, to srdíčko, kdyby byla nouze, to by mě nevytrhlo. A tady bude na konci ten rotačák, který bych měl sejmout, dokud mám tuhle tu zbraň, takže bych tady neměl otálet. A hlavně bych se neměl hlavou dotknout tamhle těch prdělů nahoře. Už je to mrtvý. Oba rotačáky jsou mrtvý, to nějak divný, že bych došel tak daleko. No, nevadí, hlavně, že je po nich. On se na mě naštval, když jsem mu ještě ani nic neudělal. Jenom mě vidí a už jede. No, sakra, tady je ten nekonečný, já to nebudu zabíjet tentokrát. Sice se ale zase okradu o ty prachy. Dej to sem nahoru, dej sem nahoru prachy. Nezdržuj. Tak. Přijde, že teďka jsem měl nějakou rychlost ještě ke všemu. Moc rychle běhalo. Já je tam nechám. Dobře, jako... Pomoc, pila. A to exitem je laser, to si nechám do dalšího levelu. Ještě do exitu nemůžu, nemám všechno se sbíraný. Budu tam takhle horem nezvyklé. To je přesně blbý, protože teďka nevím kudy. Takže tady prostě spadnu a budu doufat. No, přesně blbě. To nebylo dobrý, to ne. Tady je plamenomet, to se mi líbí. Je tam něco, co mě bude zabíjet. Bude. A tamhle je životnost. To bych si asi měl pak vzít. Proč je ten smiley takhle jako zlomyslnej? Jej, on už je to tady. Uf. Mi to dodalo plný náboje, ten zlej smajlík. Já jsem nesmrtelný, proč tady nezabijím? Tady jdu poctivě. Musím je rychle zabíjet, oni pak dávají bonusy. Léčko, životnost, všechno zežeru. On tyhle dali jenom prachy, tak teďka si to tady požeru ručně. V klidu. Tak. 4 životy, 40 korun. Takže to docela jde. To už je všechno, aha. Jo, já jsem tam ale vlítnul bez toho, abych to sebral. Tak, jde to urychlit? Nejde. Musím koukat, jak to počítá. Kdybych na tu sovu na konci měl tenhle laser, tak to bude 100x lepší. Já jsem tam měl ten krátký plamenomet, to bylo blbý. To musím nějak vymyslet. Protože tím fusátkem je to hrozný. Tam radši nejdu, i když vím, že tam můžu. Ale úplně přesně nevím, co tam je. To jsem si taky mohl nechat. Vůbec nehraju takticky. Já jsem chtěl spadnout. On se tam zase, když... Všechno si chci sežrát, vybílit to. Zbytečně. To si asi taky už vemu, protože tady jsou ty životy. Aha. Já jsem něco sejmul úplně za obrazem napravo. No, asi tyhle. Hebni a nezabij mě, tak hodnej. Se mi líbí, když nepřátelé poslouchají. Ne,
on se bojí z výšky. A já tam nejdu, nejdřív to vyčistím tady. Ale tady to chtělo, nebo to ještě nejsem tak daleko. To chtělo ten klíč, ne? Je to tady nějak zamořený moc. No, to je tenhle, ten holič nohou. Bezbraný. Bezbraný tupci. A sakra. Za zády měli rotačák. Tak to tam zatím nejdu. Radši půjdu dál trošku, tam to nějak moc bouchá. Do zad se mi objevil. Au, to bude bolet. Jdu pryč. Co tady dělám s tímhle fluxátkem furt? Tohle budou určitě podáky. Určitě nebudou, když s tím počítám. Už bych se chtěl podívat do dalšího levelu, tenhle je sice nejhezčí, podle mě. Nebo do dalšího světa. Zase nemusím hrát furt dokola. Vrtulník. Čuju vrtulník. Jak vidím, volný prostor. Extra. No, tady se můžu dostat zpátky na začátek. Ještě jsem dneska nespadl do bodáku a jelikož jsem si na to teď vzpomněl, tak vím přesně, co se teď stane. To bylo rychlý. Budeme mít bonusy. Moc ne. Ani jsem si je nevzal pořádně. Letí vrtulník, to se mi nelíbí. Zkoušel to na mě, ale lítat ze země. No, tak tady je to vyžratý. Co ty lezeš sem? Kdyby byl doma, chodil si tam sem tam, tak ještě žije. No, lamenomet, ten se hodí. No, už mi došel. Tohle tady nechám, ukradu se o pár peněz, ale nevadí. No prčic, dobrý. Ne, já jsem si ho nevšiml, už jsem nestihl zabrzdit, no. Tohle tady taky nechám, nejdřív to vyčistím dole. No, tak tebe zabiju takhle srabácky. Tam byl štít. Jsem nesmrtelný najednou. Ale zase člověk nesmí úplně bláznit, nebo skočí do toho. Do budáků. Jak to, že jsi nebouk, sakra? On si to ještě může rozmyslet, to bouchnutí. Když v času teču. Jsem taky nevěděl. Tak umřete všichni. Mě to žádný bonusy nedá, protože je zabijím asi pomalu. Plamenomet. Jdeme na věc. Žádný rotačák mě tady nebude otravovat. Co se někde rodí. Počkat, tam nahoře chodí ten sejmu takhle, ten je otravnej. Tyhle ty jsou měkký, ale taky sejmu taky. Tak když jsem tady, tak to tady všechno vyčešu. Určitě si jsem vzal další plamenomet, tak teď už to tady musím opravdu vyčesat. Štít. Všechno odbouchnu. Sakr, já čekám, že mi brzo dojde všechno. Rychle vyžrat prachy. Tam mám furt plný plamenomet, co jsem tu tam zežral všechno. No já jdu pro ten bonus, aha, ani o tom nevím. Jenže já nemám to střílení do dálky, teďka to bude blbý s těma vrtulníkama tady. Jestli to ještě nějaký budou, si myslím, že jo. Fuj, tak to bylo těsný. Archant. Zase jsem to nevzal. Všechno vyžráno. Tak mám životů 7. Tak se mi to líbí. Teďka mám aspoň šanci to nezvorát a nestratit úplně zbytečně ten jeden život. A modrý klíč mám. Kdo bych tam mohl jít? Teď chci vždycky tou mezerou spadnout dolů a ono to nejde.
procpu tu hlavu. Už mi to došlo. Sakra. Je to tvrdý. Tak nebezpeční nejsou, jenom vypadají. Červený klíč, mám plnou životnost. Tohle si tady můžu povraždit dole. Tak, všechny prachy z něj. Tak si to povraždím ještě trošku tady nahoře. Ten rotačák, ten musím zabít odtamtať. Tohle bych mohl sestřelit, nebo to nechám napak. Se to dělalo blbě. Tam vlevo jsem byl, jo. No. Něco se tady někde furt dorodí, asi tady. Nebo vlevo. Jsem nechal taky ty spavnery, ale ty tam nechám. Bazukáč. Stojím na spavneru, to není dobrý. Nevím, jestli se může narodit i pode mnou. Stejně něco bouchlo. To byl asi ten rotačák potom. Ne, nebyl. Tam leží. Uf. No, jsem tady vymyslel novou taktiku, bude střílet nahoru a já dolů. Jsem v bezpečí, na tohle jsem zapomněl, že jsem ho tam nechal, že ho zabiju až teď, hlavně, že to říkám. Tohle ještě není poslední level, že ne? Myslím, že ne. Protože jinak bych si tenhle ten laser vzal a rychle běžel do exitu. Tady je plamenomet, já ho tam teda nechám a ten laser si taky nechám, no i teď. Bazukáč. To je další laser. Prčic, co to dělám? Že laser tam budu mít, no to je ten level, kde ten laser mám do dalšího levelu, ale je mi tam naprd. A ho potřebuji až úplně do dalšího. Támhle jsem nebyl, já to věděl. Plamenomet to úplně nepotřebuju. Tady nahoře je hodnej smajlík zase. Ne, není. To je zlej. Ten mi doplní teda ty náboje. Na max. Máme smrtelnost. Ještě si skočíme sem. Tak si tam neskočíme, tak já budu sem. Už tam nepolezu, tam byly stejně nějaký blbosti. Pro život bych se ještě vrátil, ale... Nestačí. Uložím si to. Mi to ani nepíše, v jakém levelu jsem. Myslím, že teď ve čtvrtém. Ježišmarja! To mi nikdo neřekl tohle. Já půjdu sem, já mojí taktiku, když mám tady ten laser. No, nevím, jestli je to moje taktika úplně. Že by ho to nějak extra rychle zabíjelo, to se taky říct nedá. A jo, už byli takový po něm, no teďka mám fusko. Prčič, já nechci umřít. Tam bylo srdíčko. Ne, tak to asi umřu. Ještě zabije, ne? Ne, dobrý. Žiju. Jen tak tak teda. Ale byl jsem z toho dost vyjevený. Zežeru všechno. 8 životů, tak se mi to líbí, no. Uložím. Chyby napraveny. Nedáte mi ještě nějaký bonus tady za to, že jsem to tak dobře zvládl. Asi ne. Jestli tam teďka bude chyba. Svět 2. To je myslím takový ten v jeskyni. No jo, to je ono. Ne, ty se tam ještě ani nerozkoukám, už mě tady chtějí rozsekat na kousky, ani nevytáh ty sekačky. No jo, tam si schovám. Mám si to schovávat? Ne, tady to bude jednoduchý. Sežeru a jdeme. Ale tohle mi trošku vadí, že já nemůžu... Ono je to teda chytrý, jo.
Mám posunutý obraz nahoru, teď to není. Počkat, tak to bylo. Že nemůžu ten obraz posunout dolů, když chci. No teďka je posunutý už. Předtím nebyl. A sám se posunul. Dolů nejdu, tam je to nějaký nebezpečný. Ježíš, tyhle psy. Sakra, musím zjistit, co se tady vlastně děje. Sakra, to nebude asi tak jednoduchý, jak jsem si představoval. Když je to první level. To jsem měl na mysli tou jednoduchostí, že je to první level, ne? Že tohle, tenhle celý svět. Že psi jsou jednoduchý. Tamhle je netopér. Takže ho samozřejmě netrefím. Na tom nedostřelím, sakra. Já to musím jít vyčistit nahoru. Tam nemůžu takhle nechat. A navíc ani určitě nesmím. Určitě si to nevemu, protože tady nemám náboje, to nestíhám. Čokl je měkký. Tak, takže tady vyčištěno, ještě nahoru. Jo, tenhle ten páprda. Tam jsou rakety, já jsem se skrčil místo, abych střílel šikmo. To teda chci, ty rakety. Uha. Je masakrózní zbraň tuhle. Sejmul jsem to netopíra s tím. Já nemám žádný ten. Doprčic. Myslel, že to není nebezpečný tady. Kolik má nábojů, málo. Všechny klíče, srdíčko, dobrý. Jasně, já jsem střílel celou dobu, ale prostě on brzdí. Pryč? Já to nechám. Dobíjet je úplně nemusím, když jsou tam ve slepu, za ty prachy mi to nestojí. Co pak máme tady? Hezkýho, nějakýho nepřítele. Vyžereme a do dalších dveří. To jdu úplně blbě. Kde byly ty další dveře? To je u netopíra, ne? No. Tankista. Tak to jsem myslel, že se tam teda nedoskočím. Jakým zázrakem se stalo, že jo? No, ty prachy si nevemu, samozřejmě. Zase se podívám sem. Jo, tohle je žebřík. A když sežeru tady prachy, zlíčko, to jsem si taky nemusel brát. To musím šlápnout, ono se to vystřelí. No, se tady změnily barvy, to ani nevím, že se děje. Ježíš, voda, tak to ne, vodu nemám rád. Tam se blbě manévruje. Uf. Ryba. Ta půjde po mně. No jo. Tohle jde zničit. Raketama myslím, jo. Tohle ale jde zničit. Tak. No, tak. Nevypadá to tak zle, zatím jsem chtěl říct. Co po mně střílejí rakety, nebo torpéda spíš. Hurá. Sejmu to. Máme další torpédo. Ne, schovám se tady. Torpéda jsou horší. Nebylo tam něco nahoře? Se tam ještě podívám. Bylo. Plná životnost a přidání srdce. Ale já tady ve vodě nemůžu střílet šikmo. To je ta nevýhoda. A naštěstí jsou ty ryby měkký. Ale zase tak měkký nejsou. Chvíli jim na tu palici musím zazvonit. Zase srdíčko. Tak já si to tady žeru a pak to budu potřebovat. Budu na pokraji smrti, jako třeba teď. Teda na pokraji smrti úplně nejsem, ale... Ale asi brzo budu. Ono je tam víc v sobě, no jasně. Tři, no. A já dokonce umřu. Já umřu. Já neměl zásobník, nic. Všechny životy jsem si sežral, samozřejmě. No. Přesně to dopadlo, jak jsem říkal.
Kolik mám? 7. Život v čudu, sakra. Moment, tak teďka aspoň vyzkouším, jestli se ta barva změní zpátky, když se vrátím. A důležitá věc, co nutně potřebuji vědět. Změní. Bude to teďka všechno mrtvý, nebo nebude? Jo, ono se to urve, když jsem nad tím, aha. Jo, je to zničený. Akorát ryby jsou tady znova, tak si tady znova naberu život. Asi 5 peněz, to mi asi stačit nebude. Není tady ta životnost znova? Hele, tajná chodba, já tam chci. Já tam chci, to ne, to. Nevím, kudy se tam jde, ale musím to ještě zkusit. To ne, teda, to tady nemůže takhle zůstat jen tak. Musím to ještě trošku prozkoumat. Tohle někam vede, že jo? Ale... Ne, tak tam se asi... Je nějaký složitější, tam se asi dostanu normálně. Když je tam i ten vrták ze stropu. Ty ryby mě rozčilujou. Už jsem si vyžral, teďka mám už jenom 3 životnosti, takže dvakrát mě můžou trefit. Oni jsou v sobě! Nikdo neřekl. Jsem myslel, že hrajeme fair. Že můžu počítat s tím, co vidím. No, proto... Počkám, tohle to takhle odervu. Taky pošlu pryč. Jak to je to nezmizlo? Říkám, že půjdeš. Tak, tady nekonečno ryb. To si můžu nekonečně nabírat prachy. Ne, protože mě zabijou. Asi můžu. Srdíčko. Já potřebuji ty velký srdíčka teďka. Tamhle jsem něco viděl zajímavého. No zajímavý to je, ale k ničemu. Můžu skákat z vody. Nic. Něco se někde rodí. To je rozbitelná zeď. Aspoň myslím. Chvíli to nevypadalo. A to je právě ta nevýhoda, tamhle nahoře. Tam jsem myslím byl a teďka, když jsou tam ty aktivní spawnery, tak to nevím. Protože jsem je tam nechal žít. Kdybych je všechny vyzabíjel, tak bych to hned věděl, že už jsem tam byl. Co tady to skákadlo? Čemu to je? Jo, abych se dostal zpátky, jasný. Tady je ten vrták. Tak, rakety. Viditelnost. Tak. Už netrefím tady toho ptáka. Ono je to spíš myš lítací. Teď to schytal. Tady vyžeru. Tak dobrý. Už jsem trošku zase naživu, že mám víc srdíček. Tam se něco mihlo nade mnou. No. Ale vím, že tady v tom... Je šipka, že to mám jít. Asi ne. Jo? To asi tady náchodba, ne? No ne. Tam zatím ještě nejdu, ještě jsem to tady nedožral. Vím, že tady v tom levelu jsem ztratil asi 5 životů, když jsem to hrál naposled. Takových lisů. Ne, ne, já tam nechci. Zabiju ho hezky z dálky. Proč je tady klíč? Jo, počkat. Tady to začne bouchat a tamhle mi to odbouchne i ten život, ale to já nechci. Asi to musím rychle sebrat. Jsem rychle rozeběhnu. Jo, stihl jsem to. Mám život? 8. život, ten jsem nikdy nesebral. Takhle na takový šikmý ploše jsem teďka. Já myslel, že půjdu tím tou druhou cestou, co tam byla ještě doprava, ono to furt někam vede. Kruci tohle je asi tamhle dolů do toho modrýho jsem chtěl. Jdu do toho modrýho nejdřív.
Já se tam netref. Pane bože, ona mu uklouzla noha. Život v tahu, který jsem si tady takhle pracně sebral. Jenom kvůli tomu, že chci líst někam. No. No teď už se tam bojím. Teď už nevím. Teď se rozeběhnu a přeběhnu to. Tak. No. Ono to nikam nevedlo. Já jsem se zabil úplně zbytečně. Pane bože. To jsem mohl vidět i minule, ne? Že tamhle ta modrá zeď nejde přeskočit. A tady jenom jedno srdíčko. O bože. Zbytečná smrt. Ani jsem myslel, že bude zbytečná druhá smrt. Jsem vůbec nevěděl, kam padám. No nic, tak ten život, jako bych ho nesebral. No, já jsem ho nikdy nesebral předtím. Když jsem to kdykoliv hrál, tak jsem ho sebral teď, takže jako bych ho zase nesebral. Už tady mám nesmrtelnost, to by mě zajímalo. Jenom proto, že jsou tady tyhle ty. Jsem sebral P, vůbec mi to nenabilo pořádně. Tankista. Já se chci ještě podívat nahoru. Takhle vyskočit, co tam je. No, málem jsem zase spadnul na toho nepřítele. No, tam nic není. No. Musím sem. Ne, tam je to nějaký moc zalidněný. A tam nedostřelím. Tak, už to zalidněný není. Peníz mi ulít. Už na mě kouká. Nejde se střelit, Farchant jeden. Ten jde. Zazvonil jsem mu na hlavu. Vždycky chvíli čumí. Pak se pustí. Je další ten. Checkpoint. Nevím, jestli tady mám takhle bez hlavě lítat. Ale vždycky, když člověk dostane tu nesmrtelnost, tak chce všechno rychle proběhnout, dokud jí má. A může taky vlítnout pěkně do toho. Do nějakého průšvihu. Tohle rozhodně chci. Klíč nemám. To nevypadá jako, že by byl ten level úplně jednoduchý, když je první v tomhle světě. Už nějak neplatí. Ježíš, on mě klepne i pes. A dvakrát. Třikrát. Je po mně. Je po mně. No tady zase nula srdcí. A ty ptáky, teda ty psy. A je tam nechám. Já se o ně zabiju až potom. Je tam dole taky něco chodí. Tady je blbý, já můžu. Ono to střílí ty hvězdice nahoru. Tamhle, když skočím tady na to, tak mě to tady bude zabíjet. Tam jsou srdce. O, tak teď jsem to vymakal. Ne, ty blbče. No tak aspoň jedno srdce, no. Ale žiju. Jsem na tom líp než předtím. Jo, takže zelený koule už mám. Všechny už mám. Tady u té lávy se mi moc nelíbí. Já už se nebudu vracet, nebo co? To je za nesmysl. Co tady vyvádím? Nějak tomu nerozumím. Tamhle červený laser, to neznám. Už můžu do exitu. No, měl jenom jinou barvu, no. Kvůli laseru se zabiju, takový blbosti. Proč jsem nešel rovnou do exitu, měl bych odvážit. Odvážovat i víc, kdybych tam nedělal blbosti. On na mě zautočil, Parchant. To jsem ani nevěděl, že dělá. Já se k těm lisům ani nedostanu. Ne,
Takže k psovi nesmím moc blízko, jinak po mně vyjede. Nechám tě žít. Kašlu na všechno. Netopér. Z ničeho nic se tam objeví netopér a sejme mě. Takže zase touhle uličkou smrti. Tak. Teď už neumřu, protože už jsem tady všechno vyvraždil, už mě tady nemá co zabíjet, takže už se sem nemusím vracet. Takže teď už se bát nemusím. Až těch netopejrů teda. Kde vyjel? To je hezky animovaná ta láva dole. Nejdu nikam, budu tady. Nezbírám to ani tamhle to na straně. Zase spadnu někam. 6 životů. Tak. A kde je ten modrý klíč, sakra? Tamhle to no, nechci vlastně. No, tam není nic, co bych chtěl, no. Teď jsem tam mohl skočit, kdybych tady nečuměl. A já bych mohl jít rovnou do exitu, anebo ještě povraždit a možná tam něco sebrat. Srdíčko by se mi hodilo. Já to tam trošku povraždím a ještě možná něco seberu. Jo, tam nahoru budu moct skočit. Nešahej na mě. Ježíš, tak do něj šáhnu já. Jak to, že jsem se rozeběh, když stojím a střílím, tak přece nemůžu běhat. No nemůžu, tak jak to, že jsem se rozeběh. Zas tady něco vymýšlím. No to mi jenom kdybych nesebral všechny. Takže tohle je zajímavý, ten první level. Tady nemusím vůbec nic sbírat, žádný ty kuličky. A prostě tady na konci vyskočím a sebral bych ty tři, který mi dají, předpokládám teda. Všechny, který potřebuju. No 6 životů, no tak to je tragédie. V prvním levelu. Už to tak slavně nevidím teda, že bych se dostal dál. Já ani nevím, co je další svět. Já vím, že potom je takový ten techno. To jsou rakety, ale. Má? Dáreček ti pošlu? Tak a jdu doprava třeba. Srdíčko si tady... Chtěl jsem říct, nechám. Aby měla by nějaká jezdící plošina. Já chci nějakou pevnou půdu pod nohama, pro boha. Já nemám rakety, teď jsem mu ji tam chtěl střelit dozad, hezky. Tak jsem mu střelil laser. Tak jde. Proč je to takhle blbě tady? Skočím do lávy, umřu. Tak já to radši seberu, abych neskočil do lávy. No, prčit, co s ním? Tady samý srdíčko všude, já jsem myslel, že jsem myslel, no já už nechci myslet. Už nemám laser. Tak teď už myslet nebudu. Už tady všichni takhle pokuchám. A že jich tam je. Už nějak přeháněj. No. Tohle bych si tady s dovolením nechal. Tak tamhle jezdí plošina, sakra, to nebude dobrý tohleto. Taková úzká ještě. Aspoň, že zastavuje na konci. Parchant, parchant, parchant. Já jsem přežil na tom ohnivém kousku. To asi není smrtelný. Dobrý. No vlastně, ještě malou plošinku mi sem dejte. Tam ta byla moc velká. Ne, to si musím naplánovat. Zase se tady něco rodí. No a konečně zvyšování životnosti a klíč. Tak konečně už zase trošku žiju, když mám 4 životnosti. Rakety. Co to je? No, jsou naštěstí blbí. Tak snad bude stačit flusátko. Nahoře je 1 000 000 psů. Do kedlubny pěkně, do helmy. Asi na tebe použiju rakety, on se radši už neobjevil.
A tam je nějaká životnost, to chci. Tak. A už jsem zase ve svým. A maximální životnost. Tady bude těch milion psů. Všechno odbouchnu. Teď jsem se naštval. Všechno tady hebe. Ne, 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 to nechci. To tam nechám všechno, tam je životnost a zbraň, kterou teď nechci. No, tam jsem úplně na to skočit nechtěl. Nejsem na začátku. Jsem na začátku, ne? Nejsem. Vypadá podobně. Dole bylo zase životnost, to taky nechci, teď všude budu nechávat už. No a teď nevím kam, tak tam nevidím, tak tam radši nejdu. Radši půjdu sem. Všude životnosti a já je využiju, to zase jo. Tomu věřím. To je takový nebezpečný, tady budu asi chodit, tady nechci mít úplně... Hlavně sem budu padat, tady trošku chci vyvraždit. No, aspoň tady tu jednu. Toho tankistu tam teda musím nechat. No co tady? Odjeď. Uf, už jsem se lehl, že nahoře na stropě jsou taky budáky a že mě to zabije. A to vypadá podobně. Plná životnost a laser. No nevím, proč ten laser je teda červený, když tam je normálně modrá barva. Mohli použít modrou. Si nebudu brát, ne? Asi to tam musím nechávat, už musím být opatrnej. Ježiš, tohle si pamatuju. To tady na to byl asi potřeba, ten laser není. Tam došáhnu, tak je takhle umlátím a bude klid. Když už začnu střílet. Nevím, jestli bude úplně klid. No, bude to. Prachy. Co se tam bude rodit? Doufám, že ne tyhle samé. Ale prostřelitelná zeď. Bych potřeboval tady péčko, tak. Aby to střílelo trošku rychlejš. Tam je zase životnost. No, moc rychlejš. Ještě musím kousek. Ten štít by se možná mohl hodit. Já jsem to sebral nohou, když jsem přesně to jediný, co jsem nechtěl sebrat, jsem sebral. No, tak teď už je to jedno. No, několik psů v sobě, to bylo zase past. Mě to chtělo nachytat. Tak tady můžu jenom spadnout dolů, takže to zase se stane, to je mi jasný. No, takže jsem si ten laser vzal úplně zbytečně. Chápu. Protože teď půjdu zpátky, kde tady nic není. Jo, takže já musím sem spadnout a jít na druhou stranu. No. A zase mám fusátko. 7 životů. Co to nasčítá s těma penězma? Co to? A tohle ještě není ten lis, který jsem myslel. Tohle je bezpečný. Myslím, že je to bezpečný. Co je? Nebo tady budu čekat. Já tam vlezu a ono mě to klepne. To měl znamenat. Ježíš. Nikdo neřekl. I tohle jsou ty lisy. To jsou oni. Já musím doleva, tam je ještě koule. No, tak jestli tady ztratím 5 životů, nebo všechny, tak to nebude dobrý. No, prčic, tak tady se musím pekelně soustředit, jak to tady funguje. Plácne to sebou dolů, nereaguje to, doufám, na mě. Ale tohle nebyl problém. Problém byl tam potom přeskočit někde. Tam jsem skákal vždycky do toho lisu. Tohle ještě v pohodě, to bude možná až tamhle o 2 kroky dál.
tady. Přes bodáky. A nesmím skočit moc, jinak se zabiju o ten list nahoře. A to zvlád na poprvý, jestli to bylo ono. Doufám, že jo. To ještě, že mám klíč. Ale exit, ale chybí mi ještě 32 modrých, to sakra, 15 zelených. Přelezeme. Tam jsem nebyl. Nerad bych spadnul dolů, tam jsem byl, pode mnou, to vím. No jo, já tam budu muset, já musím někudy jinudy, tudy mám přijít, protože já mám modrý klíč, sakra. No a jsem v háji, teďka já nevím. Tady si myslím, že můžu spadnout. Jsem koukal ze zdola. Uf. No ale tady jsem to... Nebo jsem se tam nekoukal nahoru? Nebo jsem neměl ještě klíč? Možná. No, vlezu tam a uvidím. No tady už ty levely přituhujou. No tady to není. Ještě vejš musím. Že vejš se tudy asi nedostanu. Dostanu. No nedostanu, tady prostě nevyskočím. Lepka. Můžu tady ještě něco tak vystřelit bonusovýho, že by bylo třeba za tou kostkou. No, takže já budu muset jít na, úplně na jinou stranu, abych šel, abych se dostal sem. Jo. Co tamhle to? No tamhle se prostě musím... Nějak to vůbec jít úplně celý. No, no začíná být bludiště. Ani nevím, co je za druhýho bose. No, takže co teď? Kam teď? Jedině sem. Tady jsem zmáčknul ten checkpoint. Tak tohle je správná cesta. Ale tam budou zase ty lisy. Já jsem je přežil, já jsem měl takovou radost a já tam musím znova. Se mi nějak nezdá tohleto. Zkusím jít spíš ještě sem dolů, doleva. Se podívám, co tam je. No tady asi nevím, jestli můžu spadnout. Taky nevím, jestli můžu spadnout. Když jsem vyskočil nahoru, mě to vyvrtalo. No tak to sakra nevím kudy. Já jsem za kys. To je zrada. Co s tím? Tam něco hoří, tam bych nerad padal. Já budu muset někam spadnout. Co když spadnu? Sem. Jestli jsem tam něco minul a můžu jít normálně dál. Čekat, tady se dostanu. Propadnu všim, no. Tak tady ztratím životy teď úplně jinde než v těch lisech. Teda seberu tyhle srdíčka. Když nevím, jestli to druhý má smysl, protože si mě tady zabije zase lis nebo něco. Nebo zase poprvý. Tak je spíš škoda to žrát. Já tam zkusím mít ještě jednou, jestli jsem někde něco nepřehlíd. Zdá, že by nechali hráče takhle jít. A pak prostě znovu všechno. No, přesně takhle se to dělá, jo. A to jsem skočil malinko. Úplně jenom jsem ťuknul do toho. Počkej, má to vůbec vliv? Skočím málo, skočím hodně, má to vliv, no.
A musel jsem skočit asi dřív, no, abych neskočil tak vysoko. Nebo se tak nerozeběhnout. A víc tam lezu zbytečně, já to vím. Protože tam to prostě nevede. A tak já se nedostanu nakonec z tohohle levelu. Už to vidím. No, jsem zase moc zastavil ve vzduchu. No. Nechci tam vůbec. Jsem tam musel něco pro přehlídnout, to není možný. Tak jsem si myslel, jak se mi to krásně povedlo. No. Už to je vždycky na poprvé, no. Se to povede a pak už nikdy. Tohle je pohodička. Tohleto se asi moc rozebíhá, musím pomalu. Au. Dobrý. Tak když se jde pomalu, tak to asi jde potom. No. Dolů nemůžu. Respektive dole jsem byl. No tady jsem prostě nic nepřehlíd. Musím někam. Z toho srdce vemu. Bo někde na začátku jsem měl jít doprava, nebo teď tam mám jít doprava, jak tam byla ta láva. Že tam bude teďka jezdit třeba ta plušinka. Tam je netopejr. Ale tam úplně nechci, no tak tam jdu. No. Se vrátím teda, tam je netopejr. Pojď. Ne, já pod sebou nevidím, co tam je. Počkej, kdyby tam byla láva, tak ten peníz propadne asi dolů, ne? Tam nebude na té lávě, budu tomu věřit. I když tamhle hoří zase boj. Budu tomu věřit, že peníz propadne lávou a skočím tam, kde byl ten peníz. O. Co jsem tady nebyl. Jsem někde. Já věděl, že se tam rodí pes. Poznám podle toho zvuku jeho. Každý peníz musím sbírat. 4 životy, jo, taková škoda. Dobu radši nejdu. To je hezký, že mi tady dávají peníze, ale nebo srdce. Ale já bych si je chtěl nechat na pozdějiš a ono to nejde přeskočit, akorát mi to tady komplikuje cestu, tak to nebudu se moc snažit radši. Uf! Ohnivý kámen nevadí, dobře. Ale tamhle je zelený bonus. Znamená, že budu mít zelený kuličky zežraný, jo. Celoceť musím ještě nějak dostat. Abych se ale chtěl dostat nahoru, teďka jsem tady zase na nic. No, tamhle ty prachy, ty by se mi taky hodily. Něco se beru hlavou. No, tady nevím, jak to vypadá pode mnou. No a teď jsem zase v háji. Tamhle bych potřeboval taky jít. No to je blbý, že se nemůžu dívat pod sebe. A co s tím? 32 koulí. Modrý klíč mám. Nemám furt, jo, ale musím z druhé strany. Nemůžu tady na ty. Se rozeběhnout a skočit tam. Já to jenom vyžeru hlavou. Počkej, když já můžu tudy spadnout. Tamhle můžu vlevo taky spadnout. A tamhle plošina.
která nejezdí, proč nejezdí. A teď se zabiju, protože už to nepřeskočím. To jsem skočil z posledního milimetru. Tady můžu teda spadnout. Proč ty plošiny nejezdí? Já tam spadnu a skrčím se a uvidím, co to udělá. To mi pomohlo. Dobrý, no, tak děkuju. No, takže jsem zase v háji. Myslím, že už jsem na něco přišel. Čekat, ještě můžu sem. Už se neudržíme na tom, na šutru. Přeběhnu, ale někam to ještě vede. Ty parchanté jeden, netopejří nahoru dí. Ne. Tam nejde jít. Dobře, jak tam nejdu. Aha, jsem tady vejš. Tady mám plný náboje. Počkat, tady mám laser. Tady mám plný náboje. A nesmrtelnost. To nejde tohle náhodou sestřelit, že je to tady takový vyžraný. Je to zadělaný takovým jiným šutrem. Ne, odsaď jsem je měl asi všechny pozabíjet, ty nepřátelé, co byli tam nahoře. Zase ten netopér. Hele, ale já jsem se tam asi dostal. Nejdřív si seberu ještě tady ty prachy, který jsem tady sbíral hlavou. A teď máme nějaký bonusek. Proč je tam to skákadlo? To se mi nelíbí. To určitě jsou bodáky, to zelený na stropě. Ale zabije mě to jenom, když mě tam vystřelí tady to skákadlo. Já tomu nevěřím totiž. Asi tomu radši opravdu nevěřím. Nebudu to dělat. Ne, tak tohle jsou bodáky. Tyhle ty svítivý, tyhle normální asi ne. Já tomu budu muset mít 5 životů, ale mám. A dá mi to tady. A mám tam nesmrtelnost. To zkusím. No, tak asi mě zabije jenom opravdu tam ty. Tady ty světlí. Těch se opravdu bojím, tady těch. Ale tam má ještě výbušnina. Vemu si tu výbušninu. Ne, já si ji nevemu. Tam nedoskočím, to teda nevím, jak bych se tam měl dostat. On jich je víc v sobě, já to vidím. Tentokrát mě nedoběhnete. To je parchant. Ježišmarja. Nečuměj a přijdu blíž a čuměj, jak to, že nečuměl parchant jeden? Měl čumět, než vystartuje, to je... já všechny zabiju. Já jsem mu chtěl smát, jak čumí. Teď čumí. Jak to, že teď čumí, ale předtím ne. No, najednou to jde. Proč mi to skočilo, když jsem chtěl... To je nevýhoda toho. Že musím držet, být zastavený. Musím být zastavený, pak musím držet a pak můžu šikmu. Jakmile nejsem zastavený a držím, tak to skáče. Že ještě nedobrzdím a pak mi to skočí místo, abych namířil šikmu. No, tak tady mám sice laser, to je hezký, ale modrý dostanu a mám to. No, že tady zase nevím, co je pode mnou. Byl takový problém, aby tam bylo ukázaný. Jo, dobrý. Uf, uložit. Tak to byl masakr tohleto. Tak já předtím ztratil úplně zbytečně, když jsem to kdysi hrál před x lety, pěti asi. Pět životů tak u těch lisů a teďka tady. Všude možně. Tak co pak teďka bude ještě další. Netopejry nemám rád. No teďka jsem třeba přišel a ono ta hra sama posune ten obraz dolů. Je takhle jako chytrá.
Ale tam, kde jsem to potřeboval, tak tam to vůbec nebylo nikde. Takže tamhle nejdu. Nebo že bych si vzal ten laser, asi si ho vemu. No ty. To srdce jsem tam mohl nechat, no. Ne, tam nemusím úplně zase. Tak jo, dobře, přemluvili jste mě. Tady zase, jak to, že jsou tady takhle blbě zase. Štít, co tady blbnou, když je tady štít. Asi dojde zbraň. Co tady tak dlouho mířil. Počkat, nebyla tam někdy díra. Nebyla. Tohle je vymrtvený, ty spawnery. Pes mi dal korunu, tam je smrt. Tady nahoře něco bylo. Nechci tady nahoru. Rozhodně nechci přes ty bodáky chodit. Asi budu muset. Počkat, proč je to tady? Jsou zazděný, tam je zase bomba. Ale to musím někde aktivovat dole. No a jsem tady. A jde to i bez bodáků. Počkat. A máme životnost tu, já nepotřebuju, jsou tam rakety. Takhle lemu. Tam životnost jsem si tam takticky nechal. Na tyhle ty parchanty to není moc dobrý, tyhle ty rakety. Co to? Ono mě to nezabilo. Uf, žiju. Tam jsou věci, ty chci. Nevím, jak se tam dostat. Půjdu sem. Mně už to došlo, já jsem to chtěl střelit do hlavy pěkně. A smajlík. Všechno mi spadlo na hlavu, ale naštěstí jsem měl smajlíka. Ty jsou všude srdíčka a všechno. Zrovna nepotřebuji, sakra, co to je, mě to vystřelilo. Se tady objevil znova netopér, takže mě kuchne, no. Nebudu to brát tu korunu, tak jsem si vzal. Co nechci, abych udělal, stačí to říct. Už mi dojdou rakety. Už mi došly. Sakra, těch tam je. Ne, nechoď. Ten se nějak rozjel. Počkat, tady checkpoint, to bych si mohl zapnout. Takže, ale předtím to taky vypadalo, jako že je to správná cesta, vedlo to úplně jinam. A já jsem se chtěl podívat ještě tam nahoru. Asi se tady mění barvy. Když už se tady objevil znova netopér, tak aspoň dá prachy. Tohle nemám rád. Ale má tam srdíčko, takže mě to aspoň to vyléčí. No, dokonce dvě srdíčka, to už asi bylo moc. Teď bych možná mohl spadnout, nevím, co tam je, radši se vrátím tudy. Ježíš, netopér. Tam doleva už asi jsem nemohl. Radši tam nepůjdu. Moment. Já tudy jdu. Tady bych potřeboval nějakou zbraň. Už není na skladě. Mám peněz 48. Tak si máme 49. Padesátou první. To furt je to živý. Ne, to nevadí, já mám času dost. Ještě tohle kuchnu ze spoda.
Kolik? 20 červených. Moment, než půjdu nahoru, tady vpravo něco bylo. Ano, dokonce i životnost. Takže všechny ty životnosti, co jsem si tam nechal, ty už nikdy neseberu. Ale to nevadí. Sakra, co jsem nechtěl takhle přisát. Jsem si ho chtěl jenom takhle v klidu zabíjet. Ten dostal nářez. No. To se mi trošku mi to ujelo. Máme smrtelnost, to bych si rád vzal. Nevím, jestli tam dokážu proskočit. No, dobrý. Hlavně neskočit do vody, která do vody by to bylo ještě dobrý, do lávy. Zase nějaký kulomet. No to zeblo. Protože to zeblo. Tomu nic neudělal, jsem to chtěl teprve popravit a ono to samo zeblo už dopředu. Ale jsou dvě srdce, takže to si tam nechám. Ten mě asi kuchne, no jo. Já ty psy nesnáším. Konečně je to mrtvý. Tak, srdíčko nechávám jedno. Tohle bude horší, au. Takže si jdu pro něj. Střílí tam a to střílí sem. Sakra. Já je tam nechám bejt, tak tam bude střílet asi na mě. Jsem to zrovna v nějaký pozici, kde mě nic netrefilo. Ježiš, já si to tady sbírám hlavou a oni mě sejmou. Tak, aspoň se na tom pomstím. Tady je voda, ale podle mě to dál nepovede. Protože tamhle vlevo něco je a tam je bonus, tak tam jdu. Myslím, že se tam musí... Aha. Ne, dobrý. Tam je něco na šlápnutí. Ne. Tak. Ničit. Takže ono se tam tudy nedá. Až když to zmáčknu, jak se něco stane. Jsem to odprásk. Počkat. Jsem tady odprásk, tady něco bouchlo. No, možná je tady větší díra, ale to je zase jak všechno, já chci tam. Jak to, že tohle jde prostřelit? A já tam nemůžu. Ten hnědý šutr jde prostřelit a já tam nemůžu. To je nějaký divný. Střílet skrz to jde a jít skrz to nejde. No protože to je takový ten shooter, který jde proskočit jenom nahoru. Tam se asi musím dostat jinudy. No teď já vůbec nevím, kde jsem byl, kam jsem šel, dobrý, do vody. Tak, no sakra, tam jsou ty tři, všechny koule bych měl sebraný už. Sakra. Teď vlastně ty piraně. Jak to, že mě žere? Ty parchante. A má tvrdou držku. Co je tady? Checkpoint. Se ho teda zapnu. Takže tudy se má jít, jo. Já jsem chtěl jít ještě do vody dolů. Tam byly nějaký věci. Snad tě ještě poro... Aha. Takže to nikam nevede. Takže se tam stejně porozhlídnu, jak jsem chtěl původně. Smilík. Teď se tady pomstím.
všechno tady pokosím, jsem zvědavý, kam to povede. No prostě jenom dál, no. Ne, torpéda, ne. Mělo se střelit torpéda, naštěstí. Rybo. Jsou věci. Tohle ten bonus, tam se už nedostanu, to je jasný. No prčit, došel mi laser. Já se budu zvonit na tu plechovou hlavu. Zemní ryba se blíží. ...83 peněz. Není tady nějaký průlez? Ne, tam chci. No, tady ještě zelená kulička. Musím sem, sakra. Jau. To je nebezpečný. Z vody pryč, tamhle vidím další vodu nějakou. Tohle je kolikátej? Třetí level v těch jeskyních. No hele, teďka tam můžu jít. Chce se mi tam. Budou torpéda, ty mě zabijou a nevím jestli... No tak já jdu tam. Pět životů. Ten tankista tady. Tady vyčerpám. No. Dal pokoj konečně. Ježíš, ono to... Ne, nevede to jinam. Snad. Jenom nějaký bonus. No jo, klíč. Červený klíč. Tady vykuchám. Máme červený klíč. Co je? On se to tam znova narodilo. A jdu pryč. Už tady nebudu. Tak. Ty psi, oni se bojejí. Kouknu na dálku. Blbej nepřítel, neví, že ho zabijím. Netopér zmatený. Tak, to vypadá s kuličkama dvě červený. Mi chybějí. Zase jsem chtěl střílet nahoru, ale jsem mu skočil do noh. Ne. No, tak tohle to zase... Teda nevím jak. Hledá raketometem tam střelit, že by to od toho bouchlo. To je blbost asi. Tady je vrták, který mě vystřelí. Ale on by mě mohl vystřelit taky úplně nahoru a mohl bych jít zase celý to znova, takže tam radši vůbec skákat nebudu. Ale exit. Jenže mě chybějí ty dvě kuličky. Pane bože, mě chybějí dvě kuličky. Červený. Já nemůžu do exitu. Takže tady budu muset šaškovat někde. A jít to asi celý znovu nést. To snad ne. Tak já zkusím na ten vrták skočit. Hele, ono se mi to tady odebřelo. Život. Hehe, ještě jsem se vrátil. Jsem to měl promyšlený. Tady nechám, kdyby tady bylo moc velký nebezpečí. A tady jsem už byl... No, tak teďka kde to mám najít? Zkusím ten vrták. Tam dole přece v té vodě byly nějaký tajné chodby, ale tam asi kuličky nebyly. Proč je tady ten skok sem? Teda nevím, jsem někde úplně na začátku určitě teď. Co to tady je? Jo! Tam jsou hle bodáky, to je zlý. Život.
tady radši uložím ještě pro jistotu. Kdybych se tam jako vrátil. Počkej, tak to tam vypadalo nahoře. Blbě. Tam se mi nechce. Ale asi se tam... To je začátek, já jsem úplně na začátku. No a teď můžu propadnout tudy dolů, no. No já nechci, třeba jsem tady na začátku, kde jsem ještě nevěděl, kterým směrem mám jít. Ježiš. Třeba jsem tady něco někde nechal. No, spíš bych řekl, že ne. Tady nechám život. No, tam jsou věcičky. Já nevím. Já půjdu zpátky. Spíš se vrátím tady. Tu jsem přišel. Mě. Co bych to tady ještě zabil, když už jsem tady? K ničemu to nebude, alespoň to tady bude klid. No. Tady je jaký nějaká? Proč je tady ta díra? A tam spadnu. Au. Tady jsem prachy. No to je jenom zkratka sem. Protože věděli, že se budu vracet, tak tam dali díru. Ještě dva peníze a mám život. O, ryby, dejte prachy. Tak. A mám sedmý život. Tak se mi to líbí. Se tam dostat. Ale to nevím. No. Bylo by to dobrý. No, tudy se dostanu ven, takže já se tam musím dostat zleva. Támhle se musí odbouchnout ta bomba. Takže na něco musím šlápnout, aby se odbouchla támhle ta bomba. No, to je moc složitý tohleto. To ani nepoznám. Jak to poznám, že jsem tam? Tam jsou na pozadí tři sloupy a v jednom je zaražený nějaký nůž. Ve druhém. No dobře. Já si stejně nepomůže, takže já se budu celý level vracet. Se celý level vracet nebudu. Udělám to, co po mně chtějí vývojáři, že se mám vrátit úplně na začátek. Jinak by to tam nebylo. Oni určitě předpokládali to, že mi tady budou ty dvě chybět, tak proto mi tam dali ten skokánek zpátky. No to zmizlo. Ale těch ryb je tady teda nekonečno, ony tady nejsou moc nahusto, ale můžu si tady teda nabírat skoro furt. Takže já si tady vemu co. Ale takhle dlouho jsem tady nikdy nebloudil. Si vůbec nepamatuju. Takže jsem někde musel udělat hroznou chybu. Tudy se jde dál. Já se kouknu ještě nahoru. Tady je. Proč tamhle jsou ty železa? No, tak si projdu celý level znova. Uvidíme, kde jsem nebyl možná. Tady to je. No, to je to, co jsem chtěl odbouchnout. No, nevím, jak se mám dostat. Možná, kdybych sem skočil doprostřed, tak se tam objeví plošinka, ale to nechci. Tady vím, že tady jsem byl, všechno jsem tady vyžral. Tady jsem pokračoval dál. A i vlevo byl jenom bonus.
dvě blbý skleněnky. Ale život si vemu. Nebo životnost teda. No a tudy pokračuju dolů. Podívám se doleva. Tam není nic. Podívám se doprava. Tam není nic. Že jediná cesta je nahoru. Nahoru doleva nic. Nahoru doprava. Jediná cesta, jinam to nejde. No, tak to je jedna věc. Nahoru ne. No, teď mi to zase bude vraždit, jo. Jsou oba naživu. I ten nalevo. Ten nalevo jsem zabil. Ne, nezabil. Tak, to tady vyčistím. Tohle taky vyčistím, jestli to půjde. Hele! Jsem tady. Tady pod těma dvouma, který jsem jediný nezničil. Protože jsou tady takhle blbě. A zrovna ty dvě skleněnky. Oni to věděli, že to takhle lidi budou dělat. Proto tam dali tu zpátečku. No a teďka ještě vidět. Ne, nechte mě. Ale jak se dostat tam, to teda nevím. Do té tajné chodby. Aspoň si tady nazbírám nějaký peníze. Jeden, aspoň. No takže už jdu veselé do exitu. Tudy ještě ne. Dvě peníze. To jsem dobrá Čecha. Vlastně někde byl ten exit. Někde co nejvejš. Ten laser bych si mohl vzít teďka. Jak jsem se tam dostal? Tak. Mě asi stejně do exitu nevystačí. No, vystačí trošku. Jsem tam. Uložím. No, dává mi to nějak víc zabrat teda. I když taky si pamatuju, že jsem tady bloudil, ale ne tady zrovna, že jsem hledal tyhle dvě, ale to bylo, myslím, v tom předchozím levelu ještě. Teď by měl být ještě furt, tenhle, ještě by neměl být boss. Protože si pamatuju, že tam bylo hodně vybourávacích kostiček. No. A to tady ještě nebylo. Že tohle bude poslední a pak bude boss, podle mě. No. No nic, no. Tak, tady zase nevidím nic. Proč tady skákání zpátky. A vybourávací kostičky. Už je to tady. Ale nejdřív půjdu tady horem. Tam jsem viděl klíč červený. Teď dávají všude ty lasery. Abych se tam nějak vykuchal nahoru. Já když to přeženu, tak už se tam nedokuchám potom. Už nedoskočím. Jsem možná už přehnal, ne, dobrý. Ještě jsem to nepřehnal. Už nemám laser, teď to tady budu flikovat a teď se tam stejně už, ale tamhle nedoskočím, jak se tam sakra. To musím jinudy. Takže teď chci dolů. Ne, já se chtěl rovně, tak. Ježiši Maria, tam jedinej bodák. Široko, daleko. Já do něj vlítnu. Tak takovou zradu jsem teda fakt nečekal. Teď už se musím bát.
tankista. Musím se bát padat. Tak, hebejte hezky. Tady ten laser bych si asi taky mohl vzít. Vůbec nevím, kam jdu. Tady všechno, co chci. Jo. Klíč, životnost plná. Tohle péčko, když to teda seberu, přidá mi to no, trošinku. Psiska. A plná životnost, tak se mi to líbí. Budu mít zase 4. Tohle si aktivuju, abych mohl vylít nahoru, kdyby něco. Nevím, jestli to bude k něčemu potřeba. Tady mám maximum nábojů teďka. Prachy sežeru, 53 peněz. Za chvíli bude nový život. No, dobrý. Tady trošku pokosím. Aha, takže teďka můžu všude vylíst, kde jsem nemohl. Uf, jsem se lekl, že mu skočím na hlavu. No, tak jsem to i naboural. Myslel jsem, že jsem chráněný, když to kosím. 70 peněz. Je v takovým blbým úhlu. Tam mám jít, tam je ten checkpoint. Psisko. A spavner psů, který tady vykuchám všechny, sežeru jim prachy. Nevím, jestli se mají tímhle směrem. Ale myslím si, že to asi nám moc nešlo. Sám od sebe se tady postavil žebřík. Tomu moc nevěřím, radši půjdu pomalu. Bude se milion psů, člověk chce prachy a takhle riskuje kvůli tomu. Každá koruna dobrá. Aha, teď jsem zapnul laser. A rakety jsem mu ukradl před nosem. Tamhle bych mohl jít asi dolů, takže já jdu dolů nejdřív. No a když chci jít dolů, tak se zrovna trefím na tu plošinku, na kterou se potom budu hodinu trefovat. A je. No jo, ale musím sem. Ten parchant. Tady plnou životnost, takže mi to nevadí. Tak. Teď se budu hodinu trefovat na tohle. A naštěstí to není tak těžký jako v jiných hrách. Trefit se tady na houpací plošinu. Nevím, jestli mám jít rovnou dolů. Utíkal jsem před netopírem, takže už se to stalo. Jsou rakety, peníze, koruna. Pane bože, to snad není pravda. Já jsem si věřil, že se ono se to seklo. Nebo co se tu děje? Já jsem si věřil, že se odrazím. To má 0,3 FPS teď, ne? Hele, jsi to rozjelo? Co to mělo znamenat? Já mám 99 korun, jo, to jsem měl. Nebo se to zbláznilo? Proč jsem se objevil tady a ne na checkpointu? Jsou to vůbec checkpointy? Už teď už opravdu nerozumím ničemu. No, tady ty prachy chci. Já chci ty prachy, ale nechci sem.
staly se tady nějaký divný věci. Ale už se bojí. Tam zase spíš, než že by se bál. To tady bouchá pod nohama. Nebylo tam ještě něco? Ne, nebylo. No a tenhle level bude asi úplně šílený, když je před bossem. 6 životů. To Pirtos chytal, no a co tady dohled? Já si myslím, že kdybych tady spadnul rovně jenom, tak mě to nezabije. Tam je jenom ten žávej šuter. Takže já to zkusím. To radši uložím. No. A právě předtím jsem si věřil, že se odrazím a nepraštím se do hlavy. Ale říkal jsem si, že kdybych si nevěřil, tak to udělám přesně takhle, že bych stoupnul na ten žavej šutr a pak by to bylo úplně v pohodě. No. Život v tahu kvůli tomu. Zničeno. Zajímavý jsem si nikdy nevšiml, že to takhle mění barvy toho prostředí během hraní. No. Ne. Zajímalo, co je tady vůbec za bose a co je potom za další level, to ani fakt nevím, co by tam mohlo být. Vůbec nepamatuju. Vím, že ten poslední je Techno. Ne, Lis a zatím nepřítel, no to je dobrý. Ale on dlouho je nahoře, bych to chtěl takhle. Se bál padat až... A tenhle zase tady jezdí takhle blbě. Já musím dozadu otočit a zabít. Nestihlo se to? Jak to, že vyjel nahoru? Ještě ke všemu nemám plnou životnost, jako plný srdíčka. Na plnou životnost taky ne, jo. Všechno problém. 42 peněz. Čekat, kam se má jít? Sem se nemá jít, protože tady jsou bonusy. Neviditelnost, rakety. No, tady do kopce ty rakety moc dobrý nejsou. Vůbec nejsou dobrý. Oh, tamhle peněz, ani nemůžu koukat na to, kam se nikdy nedostanu. Klíč mám. Co to je tady za ty sosáky? To se mi nelíbí. Šutry, ježiši. Radši pryč. Životnost. A klíč. Takže z toho padají šutry, jo. Já myslel, že mi to spadne na hlavu, ono mi to bouchlo u hlavy těsně. Co je tamhle dole? To vypadá jako bodáky. Se mi ale vůbec nelíbí, takže tam nejdu. Ti už vypadat nemuseli, ale oni budou. Zalezu do bezpečí. Co je tady? Tankista? Já mám úplně nula nábojů. Životnost prachy, tady odbouchnu zeď. No a tím se můžu vrátit ale zpátky, tady už jsem byl. Jak bych se vracel zpátky? Kdybych neměl klíče, aha. Asi na to odpovím sám. Ježiš Kriste. To se stalo proto. Já jsem vlez do toho červeného a než on se vypnul, tak nešlo projít tím laserem. Tak jsem si říkal, aha, když se to vypíná, tak jsem o to zaseklý. Tak jsem šel do toho modrýho, že budu zaseklý o ten laser. A on k ním prošel přímo do lávy. Co to má být tohleto?
To je velmi pomalá smrt, tohleto. 6 životů. Já se nevyhrabu, vejš. Ale tady... Já nevím, kde jsem. Jestli mám jít doleva, doprava. Počkej, tady jsem šel doleva. Tady přemýšlím a nezabijím psy. Jsem šel tudy, tady jsem před tím vším utíkal. Pak jsem utíkal sem. Potom sem. Potom tady to spadlo a jsem spadl zatím. Sem a tam jsem spadl do lávy. Tak tenhle mě poprvé provrtal, ten tankista. Jenže proč jsem to tam odevíral? Kvůli něčemu jsem to odevíral, tak sem jdu. I když jsem mohl jít jinam. To prčic netopéři blbý, jenom poslední srdce. Člověk jak přijde o ty nastřádaný srdíčka, tak potom se to teda blbě přežívá. Naštěstí mám 4 plný už. Furt to někam vede. Vypadá to skoro jako správná cesta, ale takže se mám vrátit a jít zase tam, protože tam byly věci a zase mi budou chybět na konci. Taky když jsem šel za ty dva. A ono to možná nikam jinam nevedlo, ani jenom to vedlo zpátky možná. To se mi moc nezdá, ale... Když jsem odevřel dva klíče, že jo, tak je logický, že tam potom budu muset jít. Přece bych neodbíral... Nezbíral dva klíče, ale exit. A dokonce mám všechno zebraný. Tam jdu. Uložím a teďka bude boss a vůbec nevím jaký. Tak nějakou zbraň mám, no. Tak to nebylo zase tak strašný level. Jsem čekal horší. Ten předchozí byl horší. Možná jsem polovinu vynechal, když jsem nešel doprava. Tak co pak to bude za bosse? No, že by mu to nějak jako ubližovalo, když mám rakety. Měla by mega zbraň na něj, ne? Mu to ubralo 2 čárky nebo kolik? Au. Au. No, pečko. A to dělá jenom tohle, že ho můžu zabít takhle ze zora. Tohle ho zabijí mnohem víc, než ty rakety. To je za nespravedlnost. To bylo jednoduchý. Dejte sem všechny prachy, 92 další život jsem dostal. Tak to bylo jednoduchý. Stačilo stát tamhle nahoře. Nahoře. Je to. No a teď jsem ale zvědavý, co je tohle za level, který si nepamatuju, za prostředí. Svět 3. Disk 2 to chce. A zmáčkní fire. Aha, tak už asi vím. Takže tohle je techno. A tamto, kde jsem skončil, to nebylo techno, ale to byl, myslím, hrad. A nebo to bude tohle. Uvidíme, jestli se dostanu dál. Ne, tohle jsem asi ještě přežil. Já vím, že tam byly takový naváděcí netopejři, nebo co to bylo, takový jiný. A ty mě vždycky zabíjeli. Tím se nedalo ubránit. No tohle je hrozný. Tohle byl teda. Až umřeji konečně, tak. Diskety se mi líbí sbírat. Tam se mohl jít dolů. Ježiš, jak to, kde to, co to? Tohle to, aha. To zničím.
Nejde se brát? Ne. Schod tam zůstal. Když se něco bude rodit, dostanu životnost, laser. Laser je nějaký jiný, než byl předtím, že jo? Vypadá. Se mi zdá nějaký jiný. No a teďka už vůbec nevím, kde jsem. Jestli jsem tudy přišel. Asi jo. Tam tudy musím dolů. No, už mám po laseru. Někdo utek. Ale myš. Joystick. Tohle je místo těch psů asi. Ale nedělají výpady. Jsou rychlejší. Co to je, sakra? A, to je normální nepřítel. Flusátkem ho mám zabíjet nebo co? Začne být trošku tuší. Ale smajlík, plný náboje, jsem skoro stejně měl, že jsem to ani nemusel sbírat, ale nesmrtelnost, což mi teď nepomůže, protože stejně nevím, kam mám jít, tak jdu opatrně. No prčit, zrovna jsem brzdil. No prčit, tyhle ty rakety? Nejsou zrovna příjemný. No ale checkpoint, a jdu dobře. Já jsem chtěl ještě pořád se tam vracet a vyžírat to tam. A chci furt. No oni mě ženou dopředu. A pak se tam budu vracet zase přes celý level pro dvě koule. Už to vidím. Jo, takže tady konečně mě to zastavilo, že tady nemám klíč. Seberu myši. Radši nebudu padat dolů, kdo ví, co tam je. Jo, tady vím, že jsem mohl spadnout dolů, jestli je to ono, to není ono, to je jiný. Tak radši ne, radši půjdu tudy. No a tady něco je zrovna, co mě zajímá. Je nějaká nová zbraň. To jsem na to zvědavý. No je to je laser, ale akorát, že tenhle divnej, no. Ale nejdu zpátky, tady to nikam jinam nevede. Se mi zdá. Takže tam jsem opravdu měl asi spadnout dolů. No tak teď tady bude bloudění zase. Tady spadnout dolů. Ne, to je opravdu ono. Tady jsem byl. Tady je ten zub, ten schod. Tady nevidím, že je tohle pozadí, chtěl jsem jít dál. Takže spadnout sem dolů nechci. Tady taky nechci spadnout dolů. Tady byl začátek, že jo, někde. Jo. No, takže opravdu jinam. To je nějaká elektrika. Do tý úplně padat nechci. Dobro, co s tímhle? No to jde zničit. To zničím, protože tudy půjdu ještě 10krát. Tak nevím, jestli to zničím teda. Tak chcípni už konečně. No, to je dost. Korunu mi to dá. No, tam já musím doprava. Cesta doprava byla. Ne, hlavu ne. Tam natahuje. Uf, on byl těžký, on jel furt dál. Všichni ostatní se zastavějí. Rakety nedávají peníze. To je zrada. Dvě kuličky. 58 peněz. Jak to vypadá se skleninkama? 9, 13, 10.
Smilík se hodí. Červený laser. Život, no to je dobrý, no, ale tohle byla nějaká slepá chodba. Prostě je hezký, že mám hezký laser. Prčic. No, ale mám slepou. Počkej, já jsem sebral modrý klíč, aha. Tak proto. Už mi došlo. Laserový zařízení mám v usátku. Ne! Robopes. No a můžu pokračovat. Mě to zastavilo, doufám, že mě to nevošahá. Ještě kolik jich tam je? Hodně. To si děláte srandu. Ježiši, bonus! Já myslel, že to bude slepý. Necháme jedno srdíčko. Tady je žrádla. Moment, ale tam dole mohl být nějaký život, jestli se tam zabiju. Checkpoint. Všechno tady musím vyžrát, abych měl hodně peněz, 80 už mám. Plamenomet, ale. To není plamenomet. To je laser. Ne. Zrovna jsem se tak hezky rozeběh. Ne, mě to chtějí překazit. Počkat, tohle bych si mohl vzít. Teď mám víc nábojů. Štít. A jsem to. Hele, já jsem to neubrzdil, ale stejně mě to ještě vrátilo, když už jsem padal na tu plošinu. Je zase vymakaný. Tady dole bude asi smrt. Já to tak vidím. Tam radši nepolezu úmyslně. Já jsem přesně čekal. Samozřejmě mě to hodí nejdřív do toho srdíčka, pak mi to ubere. Aspoň myslím, že to tak bylo. Teď jsem tu raketu tam viděl poprvé v životě. Tak jsem s ním počítal. Co je zase tohle? Nějaký naváděcí parchanti. Já jsem chtěl vzít ještě ty prachy. No, já jsem byl rád, že jsem to přežil. Dvě srdíčka mi zbyly. Tak jestli těchto naváděcích parchantů tam bude víc, tak... Ale ty si nepamatuju, takže těch tam asi úplně tolik zas nebude. No, takže tohle si to uložím. To je techno level. A potom bude teda ten hrad. On vypadá podobně, no. Asi. Srdce nepotřebuju, takže tamhle nepolezu, jenom je tady vyvraždím. Prachy, no, dobře, no. Prachy jaký nepotřebuju. No, laser. Takže já musím někam dolů. Dolů chodím nerad, když nevidím, kam jdu. Ještě mám dost nábojů. No a teďka budu muset asi brzo někam padat. A tady je bezpečná podlaha, tak je to dobrý. No, tady už je nebezpečná podlaha. Já jsem si chtěl vzít, mě to přelezlo do prčic. Jako ono to nevadí, tady asi žádný silný nepřítel moc není. No tohle by to mohlo smíst třeba. Ale to osmetu sám, takže to není zas takový problém. Někdo se rodí. Jo, doleva jsem nešel. No prčic, tady se budu mlátit do hlavy. Já to věděl, ježiš, naváděcí.
Mě to zabije na jednu ránu, tady ta elektrika. Já jsem neměl náboje, no, jinak bych to dal. No, 7 životů, toho jsem měl 8 zrovna, sakra. Chci 9. A hele, ještě jsem si to tady nechal, teďka si tím rozšířím zásobu životnosti. Takhle. A samozřejmě takhle, a na druhé straně ještě, ale to už... Tam jsem nebyl, ale ani nepotřebuju už. To je strašný, tady to fusátko, on na mě šahá. A nic mi to nedělalo naštěstí. Nestihl to pořádně nabít. Kdybych to přeskákal tamhle horem, proč já jdu takhle dolů, to se tam nedá nebo co? Ty tady budeš tak dlouho machrovat, už nemáš spavn. Tak se nebude spavnovat. No nemůžu tam nahoru, no. Proto tam nejdu taky, tvím. Proto riskuju život tady dole. Nechám se tady zabíjet od tady toho mamlase. No a konečně po něm. No a co teď? Teďka mám někam spadnout, no to je dobrý. To je ono, kolik jich tam zase je? Ještě štít. Tohle mám laser, ten bych si mohl vzít. Ty péčka taky. Nerad bych si připálil hlavu, ale... No když už mám tady ten laser, tak ho tady využiju, ať si tady něco nabagruju. Sakra, ale mi vlez pod nohy. No, teď mě ušahal. Tam je srdce. Štít. No, už víc toho tady nebude. A mám plno, aha. Ale život. Paráda, 8 životů. Prachy. 27 prachů. Mám klíč? Nemám. Tady je jediný výjezd jinam. Teď už mám klíč. A tamhle je ten Robocop zase. Vylítnu. To nebylo dobrý, tak znova. Tak. Někde jsem. A někam jdu. Tamhle je Robocop, já mám málo nábojů, dokud je mám, tak budu střílet. A on do mě taky. S tím jsem trošku nepočítal. No, tak je tam budu muset ufusat. Tamhle je klíč a laser, hele, tak to půjdu nejdřív doleva. Bude bezpečnější. A teďka ho zkosím. On zhebne, aniž bych ho viděl, no to je strašný tohleto. Tady jsem nebyl. Tamhle je sice něco nesebranýho. Ale jo, někam to vede. Jo, to je tady. To jsem viděl od začátku. No teď už se netrefím zpátky. Vůbec nevím. I chodí, tak je to bezpečný. Checkpoint. No, tady už je spodek a tady už se bojím. Bojím se spadnout. Nevím, co tam je. Ježišmarja. Uklouzla noha, to jsem udělat nechtěl. No, tady mi taky musí uklouznout noha. No, to už furt nikam nevede nic. Počkat, mám dva klíče. Tak najít nějaký dveře, by to chtělo. Tamhle je červený. Červená podlaha. Červená podlaha, ale chce to modrý klíč. Trošku zmatek. A já když se vystřelím tady teda.
Tam chodí jeden mamlás, ale to je asi tak všechno. Ten tam chodí úplně zbytečně navíc. Ježiši. Já zase nevím kam. Toho mamla se můžu zabít, ale to je zbytečný, ale tak jako aby tady neotravoval. Tam někdo jezdí. Ale tady už jsem byl. Padesát mincí. No. Zákys. Takže bych šel zase doleva, že by tam možná něco bylo někde. Nějaký ty dveře, to je blbost, já potřebuji doprava spíš. No, to je všechno prázdný. Byly jenom bonusy. No, tady někdo chodí, to je jenom spawner aktivní. Když já spadnu sem. Tady taky nic není. Já jsem zase zakysnul. Malý páprda. Nebo že bych se měl vrátit někam na začátek? Asi jo. Když to nejde dál, tak musím na začátek. No, ale já se radši bojím. Bojím se, ještě jednou se podívám. Jo, spadnout můžu. Takže spadnout. A jdu sem. Ostatně i tímhle směrem byl ten červený blok na zemi. Jo, tak tudy ne, spíš nahoru a doprava. Jo, tady. Sakra, nemám nabito. Au. S tímhle fusátkem se to nedá. No, tam zase nedostřelím, že jo? Dostřelím, tak to bylo spravedlivý. Ale sem už nedostřelím. Tak jo. Teď tam přeběhnu jenom. Ale sem už 100% nedostřelím. No tak, já jsem nějak moc dobrý. Tak sem už dostřelím, to už vím. Doplníme životnost. Doplníme další do maxima. Což by bylo dobrý, kdyby jako tady nešlo spadnout někam a úplně chcípnout, ať mám kolik mám. Jako když jdu do neznáma a ještě dolů. Sakra, to bylo srdce, ale sem už stejně nepolezu nahoru asi. Se ani nerozeběh, tamhle smajlík. Měl se nesmrtelnost, všeho plno. To je ještě 17 zelených, jo. Nějak moc, takže další klíč. Už klíč další nemám, už jsem všechny použil. Tohle srdce nepotřebuji, takže tentokrát si ho brát nebudu. Nechám na horší časy, což se nikdy nestane asi. Respektive už to v životě nenajdu. No, s tímhle laserem to jde? Ne, jak tady číhá raketa. To je dost. No, taky trošku tady pokuchám, dokud jsem tady. No, už nemám čím kuchat. Sakra, to jsem nechtěl. No, teď musím ručně. Point. Ne. No. Jdu pryč. Je tam moc husto. Au, stejně mi to schytalo. Nahoře bych měl mít ušetřený to jedno srdce, jestli náhodou to nebylo to, co jsem si umylem vzal, ale myslím, že bylo ještě jedno vejš. Ale on je tady taky, takže je to v pohodě. Ale tenhle ten sazeč. Nevím, radši tam padat nebudu.
Ale to je určitě nějaká speciální tajná chodba, kam mám určitě spadnout. Tam dostanu život a vystřelí mě to nahoru určitě. Zkouše to nebudu, mám 8 životů. Mi stačí. Takhle si člověk už myslí, že to dohraje, že má hodně životů, že mu to jakž tak jde. No a pak tam narazí na ty naváděcí brány, se kterýma nevím, co mám dělat. A je všechno v háji. Ježiši, tenhle ten parchan zase taky. Ne. No, konečně. Zastavit a namířit nahoru, to je docela voříšek. Můžu tady na ty světla skákat? Nemůžu. Zase neprostřelím. Tak si sem dojdu ručně, neboli nožně. Ne, já jsem tam chtěl, ale nechtěl jsem jemu na hlavu. Počkat, tak já ho popravím ze spoda. Jo, oni ti tam ví, co ještě na mě zkoušeli takovýhle taktiky. Já tam můžu jít tudy, ježiš, já tam chodil okolo. Co se tady děje dole, tady někdo zběsile běhá. Zakazuju tohle. Exit, už můžu do exitu. Já tam nechci ještě. Nechte mě. Teď už bych tam s dovolením šel klidně. Dobře, tak to ještě umírejte, je to jedno. Tak, uložím. No, tak. Je to takový nepřehledný tady ta grafika. Tady toho světa. Mám 99 peněz, korunu a mám 9. život. Jsem se z toho nějak vyhrabal. Radši budu ve střehu, oni hned na začátek mají ve zvyku mi sem dávat nepřátelé. Tak, mám 9 životů. Tak se mi to líbí. Zabito. Ani moc, to jsem, já jsem si myslel, když už jsem tam skákal, tak už jsem ho viděl a myslel jsem si, že nevyletí raketák. Vyletěl, proto tam asi je. Já jsem to tušil, ale myslel jsem. Už jsem zase myslel, že to neudělá, že to ještě stínu. Sakra. Si to seberu, aby mi to doplnilo. To je nějaká šikmá plocha, to není dobrý. Musím pomalu radši. Nikdy neví, co ho tam čeká. No, tak tady radši půjdu nahoru. Počkat, mohl bych se svíct tudy dolů. Co tam bude? Už jsem se lehl, že tam bude nic a že mě to zabije, že mě to zavede do nicu. Aha. Přijede dozad, když tady dělám takovou důležitou operaci. Měl sežrat nejdřív, já jsem ani neviděl, co tam je. No, ujel mi výtah. Teď budu hodinu čekat, když mám zrovna nesmrtelnost. Tak co pak tady máme? Tam byl checkpoint, abych se ho rád ještě vzal. No, to vypadá, že to někam vede. Ne. Nevěřím tomu. Určitě se budu vracet, proto je ten výtah nahoru. Ježi, spawner. Jsem to spavnul na tom samém místě, kde on umřel. No, už bych začínal potřebovat životnosti docela. Mám nesmrtelnost, ale nevím, kde mi skončí, tak se radši bojím. To už nevypadá, že bych se vracel, sakra. Ježiši Maria. Se vrátím do hrobu asi takhle brzo. Jo, asi jo. 2 životnosti, oni věděli, proč je sem dávají. Tam je raketa. Čekat, tohle chci. Tohle zabiju, kdybych tu šel ještě 10krát. A ten peníz si taky vemu. No, teď já to vyřeším tady nahoře, tam byla nějaká raketa.
Ona mě sejme, ona mě sejme. Vím o ní, že tam je. Uf, no. Počkat. Vypadá tady nahoře. Nějak, tady je aktivní spawner. Nechám vás, nenechám, vy mi dáte 2 koruny. Navíc vás můžu zabít takhle hezky bezpečně. Jo, a víc korun mi dáte, tak se mi to líbí. No, 40 korun mám. Když se začne něco spawnovat mě pod nohama. 2 péčka. Zabiju to ze zhora. Dávejte prachy. 44 peněz. Oni tam zdržujou, zrovna bych tam mohl si nabrat tolik z těch psů. Všechno mi zmizí. No. Tak aspoň je po nich. On na mě šáh? No tak pomalý střílení, že na mě mezi tím klidně šáhne. Něco zapnu. Jo, takže schody. No a teď už vůbec nevím, jestli tady jsem byl nebo ne. Teď jdu zase někam zpátky. Jo, tady jsem byl. A nahoru to nevede. Teda vede, ale tam neskočím. Ale možná bych tam mohl skočit. Padlo to trošku nadějně. Moc tomu nevěřím teda. Ježíš, kolik vás tady je? Poslední. Abych tam možná i vyskočil, že já se tady o tu trubku bouknu do hlavy, no, tak to jsem to tam nevyskočil. To ne, to ani nemá cenu zkoušet, to musím tady právě tím výtahem vyjet nahoru a jít tam tudy. Ne. Když se taky mlátím do hlavy, takže já to musím takhle obskočit. No a teď jsem teprve tady. Tak jsem šel dobře, jinak bych šel jenom sem a neměl jsem klíč. Předtím. Tady. Přesně to jsem si myslel, že tady bude. No co jsem. Já jsem chtěl přelíst, nevěděl jsem, že mám poslední srdíčko. No. Já u ty parchanty. Už to budu štvát. Až tady budu hodinu čekat a vždycky do tebe. No co s tím budu dělat? Tady budu opravdu hodinu čekat a střelím do něj vždycky jednou. Já ho musím projít. A tohle mě dodělá. Tak já ho musím oddělat teď, protože on mě tam bude furt zabíjet jinak. To ani neodělám. No, není to tak strašný. Akorát to bude trvat asi hodinu. No konečně. No, teďka vyřídit tady ty naváděcí parchanty. To prčí, jsem se netrefil. Vyleze. Budu muset zabít takhle úplně trapně. Poslední srdíčko, myslím. Zazvoním párkrát. Tady pokosím. Tak teď jsem ho netrefil, dobrý, no, tak to bylo velice úspěšný. A to je blbý, když takhle nemám nic. Stejně mě zabijou, už je takhle natěsno. Kdyby tak strašně dlouho nebrzdil ten pan Ďulák, tak bych si k němu klidně přilít a sejmu ho, jenže v životě neubrzdím. Co to má znamenat? Jestli mi skočí na hlavu. Má jediný štěstí. Srdíčko, sláva. Uf,
Jsem myslel, že jde po mně robot. Žiju. Tak nejdřív to vykuchám tady. A hele, zelený budu mít, 8 zelených. No jo. Je to tak? Můžu střílet nahoru, můžu? Také zabiju odsaď. Zatím se netrefil ani jednoho. No, proč já je tam nechám, to nemůžu sbírat prachy. Tady bych spadl asi zpátky. To jsem úplně nechtěl, jak to, že tam takhle vyskočil, ten blbec. Jsem tady chtěl jenom střílet z toho žebříku, jestli to jde, vůbec ani nevím. Nebude tady někdo číhat? Bude. Ježišmarja. Tak já půjdu nejdřív sem. Tady je to nebezpečnější, tam to je moc jednoduchý. 7 životů, z ogrilu to zase klesá. No, ještě mě tady vogriluj. Podobně jako tam. Poprčit došel. Docházejí mi náboje. Tady s těma třema srdíčkama se to nedá pořádně. 6 životů, co se to děje? Krucina. Tak teď nevím, jestli mám jít doleva nebo doprava. Asi půjdu doleva zase. Protože tam není aspoň ten blesk. To mě ošahá. Má štěstí. Zkoušel to ale. To je parchant, tak já jsem si myslel, že když střílí do strany, takže bude střílet i nahoru. No ono prd. Přitom stačí, kdyby to tady nedělalo podvody, tak prostě takhle to udělám a je to. To mi šáhne dozad. Tak mi šáhnul do ksichtu, no. Ten zase už mám nula. Tamhle nahoře je srdce, jdu tam. Ten co tohle zabiju, on se ještě 100krát narodí. Mňam, tak konečně. Teď to tady pokosím, teď budou čumět. Ty na mě už šát nebudeš. Je to taky už vyčištěný. On na mě šáhne stejně, když já jsem střílel. No nevadí. A klasická čistička, životnost, hele. Doprčic, doprčic, já jsem ztratil laser. Tamhle jsem viděl srdce vlevo, takže budu mít zase maximum, až budu zase na svém. Za chvíli dostanu život. Tak zhebni. Tamhle jsou modrý koule. Nekonečno psů. Robopsů teda. No zase nemusel sežrat ty dvě zbytečný srdíčka zatím, no ale už se stalo. Ale něco vpravo můžu zmáčknout a vlevo taky, aha. Já to zmáčknu. On to zhebne. Vlevo dole je nějaký bonus. Tak já se podívám ještě doprava, třeba tam bude něco, kdybych... Nebo tam třeba umřu taky, to je taky, to je pravděpodobnější. Nic se tady bude rodit furt, když mám tohle fusátko. No furt? Už ne, konečně mu to došlo. Už se vyplýtval a já teďka teda to zkusím. Tam. Ježišmarja. Ještě, že nevylejzá, když jsem blízko. Aspoň nějaká spravedlnost. No a tamhle je zrovna ta modrá. To chci. Nezničím. Kolik 7 modrých bych musel sebrat? No jak já se tam dostanu? Ježiši. Počkej, takhle se tady můžu podívat níž. No se tam nedostanu.
Ale když tady spadnu, tak tam musím nějak vyskočit. Jo. No to je moc. Sakra. No, ale jak? Už vím jak. Musím z toho seskočit aktivně nahoru, ale málo. No konečně. Ale ty životnosti bych si taky vzal. Ne. Jestli dole pode mnou je smrt a já tam spadnu. Jedna životnost. Tak dobrý. Teď už jsem spokojený, můžu v klidu nahoru. Tak. A ještě červený. Ne, tam ne. Sem. Co se tady dělo? Tady byl checkpoint. Tady je zase výtah, takže je bezpečný tam spadnout. To už jsem věděl, že letí na mě. Že už se tomu nevyhnu. Vlastně. Co s tím budu dělat? Musím prostě takhle běhnout. No takhle. Po Karlovsku, no. Ale mám plno. Dobrý, žiju. Tady nebudu zabíjet. Jsem nesmrtelný. Tak. Ještě tři, ještě jednu kuličku, která tady samozřejmě není. Objeví se mi pod nohama, klasika. Ale mám doplněno. Štít. To bude zase velký. Srdce, já nic z toho nepotřebuju. Život! Do prčic, já si vyberu něco jiného, já už jsem šel pro ten výbuch a on tam byl život, já jsem mohl mít život. Je taková škoda. To jsem nevěděl, že takhle může normálně vypadnout život. A tam nedoskočím. Vypadni další život. Asi po lepce vypadává život. Když je nějak rychle za sebou zabijím všechny. Životy. No, tady. Tady jsou kuličky a jich tam více než je potřeba. Jistě je hezký. Nějak moc životů tady ke sbírání. Ale tam já úplně padat nechci. Vůbec tam nechci padat. A takhle jsem to sebral nohou, tak je to dobrý. Co tohleto? Jo, tam můžu propadnout, aha. Ne, ne, doprava jsem měl jít asi. To ještě takhle oběhnu. Myslím, že to bude ono, ta cesta. Maria. A já si tady sbírám prachy. 38, 8 životů. Musím v pravý čas zatočit. Dobrý. Sice mě to pošahalo, ale jsem tam. Tam ty druhý šahače nahoře, ty by mě totiž zabili úplně. Ježiš, ten parchant mě schodí. To snad není pravda. No, pes mě tady ještě dohryže. Dvě srdíčka, takže teďka už chápu, proč tady bylo tolik srdíček. Už si je vemu. Ještě mi jedno chybí, nechybí, akorát. No tak. Ježíš, zase tyhle naváděcí a oni jdou krzeť. No tak to je, počkat, já jdu pryč, já tady nebudu. Tak, ukládám. No, 40 peněz, za chvíli budu mít 9 životů, možná, jestli se zadaří.
Ty jo, do 107, do 180 nepřátel jsem zabil. Nechme se chytnu ovládání. A nic, jo. Když na to myslím, tak nic. Ježíši, navádět. On boukne na dálku. Až budu mít modrý klíč, musím na začátek. Člověk si to ani ty bonusy nemůže prohlídnout. To není dobrý, tohle toto není dobrý, já jdu pryč. Vypadněte všichni. Ne, tak tam nejdu. Pryč nejdu. Stejně umřu. Mám nula. Já se bojím, já jdu domů. Tak tohle nebyla dobrá taktika. No, co s tím? Když já tam nedošáhnu. Mám poslední srdíčko. Odevřete mi to. Jak to? Jak to, že jsem to odevřel? Kde jsem vzal klíč? Co to mělo znamenat? Zhebni! On spadne dolů. Nevím. Nevím, co to mělo znamenat, ale hlavně, že už je to všechno mrtvý. Jsem si říkal, že to bylo nějaký moc těžký na začátek. Tak. Dobrý, jsem zase ve hře. Trošku jsem se vyléčil. Další štít, tak tohle je masakr. Všechno tady hebe. Podivu jenom já ne. Rakety postavený v obráceně. No teď já nevím, kam mám vůbec spadat. Plný náboje, plná energie, plný všechno. Nesmrtelnost. Masakry. Se musím zastavovat kvůli tomu, abych sbíral ty peníze. Nechcete mi tady vyklepat ještě to? Ještě ten život jako minule? Mně se mi taky líbilo. Tak. A už nemám nesmrtelnost. Jo, ještě jsem ho stihnul kuchnout, než mi došly zbraně. A tohle mi dá modrý kuličky, že už mám sežraný. Zbývají mi jenom dvě červený. To je nějaký rychlý. Určit. Já jdu pryč, už se tady bojím. Ne, tohle se bojím víc. Raketáci. To nezaleze ani. Udělalo to zase díru. Mně se tam chce spadnout, ale radši to riskovat nebudu. Modrý laser, nevím, jaký je v tom rozdíl tady. Je to se červený, ten stejný nechám. To přijde stejně účinný. No a srdíčko to zrovna potřebuju. To druhý už jsem nepotřeboval. No. 85 mincí. Jdu dobře. Vyšlo to, ale nepotřebuju. Doufám, že se nebudu vracet. Támhle jsou červený koule. Tak, mám všechny. A teďka už jenom do exitu. Jasně. Teď si naberu ještě nějaký prachy, abych měl další život. 95 mincí. No, tohle bude zlý. Plníme energii. Hele, exit. Sakra, bude boss. Doufám, že bude zase lehkej. ...99 mincí, to snad není pravda. Chybí jedna. Zase se přizabije. Tak, uložíme. Tak, teď. Aspoň myslím, že už teďka bude boss.
A pak bude ten poslední svět, kde jsem vždycky skončil. Tak co pak to bude? To si myslím, matně vzpomínám, to je nějaký kulatej, který bude v prostředku. Tak jako lítat. On ještě není. Jo, už je, boss, sakra. Já jsem to sežral oboje, to jsem nechtěl. Tak to jsem nemyslel, že bude tenhle. Já bych radši ten kulomet, ten ubíral líp. Pryč. Neviditelnost. Jo, takhle ho dokuchám. Neviditelnost pomohla. Neviditelnost u bose, to je dobrý. 8 životů, teď dostanu prachy. 9 životů. O, to je žrádlo. 40 nebo 39 peněz mi dal. Počkat, to bych neměl stát. Jsem se bál, že se to propadne. No a teď bude asi konečná, jestli je to ten level s těma netopejrama, nebo co to bylo. No jo, je to ono. Svět 4, hrad nějaký. Nebo zámek. No a tady z toho jsem se nikdy nedostal. První, co udělám, spadnu na nepřítele. A tenhle ještě v pohodě, tenhle jsou dobrý. No, za chvíli to tam bude. No, jsem mohl mít rakety, já jsem si to nevzal, respektive jsem si to přepsal tady tím kulometem. No, je to úplně nevadí. Támhle ty. Jsou oni, no. Oni takhle zdrhají a já je neumím zabíjet. Nebo se to prostě musím naučit, šikmo je takhle zabíjet. Myslím, že jsou to oni tyhle ty, co mě dělali největší problém. To je nějaký Němec tohleto. S tím vypadá, že na ně stačí střílet prostě ze země šikmo. Tak uvidíme. No, bych chtěl nějaký lepší zbraně, tak. Se mi líbí, když se mi plnějí přání okamžitě. Řeknu a hned je to splněno. Sakra, takových klíčů. Nechci, že jsem stejně... Tam je exit, aha. Takže jsem ještě nemusím tady řešit. Takže by to nebyli oni. Oni nepřijdou tak nebezpečný. Uvidíme. Tenhle je tvrdý. Že ty tvrdší nepřátelé nedávají víc... Víc peněz. Ten taky střílí. Ne, ten jenom seká asi. Že bych se dostal ještě tady za to? Tam to bylo teprve? Tak já nevím. Protože tam to mi přišlo úplně nereálný. Tohle zatím... Kde? Je. Takových tlustěchů tam je. Má hezky animovaný ten meč. Kolik poslední? Máme nahoře laser, neměl bych si ho spíš vzít. A pak toho posledního s ním dodělat. On to je stejně tady asi slepý, že jo? Vlastně, no. Já si tady mu zabijím takhle trapně. Tohle si teda vemu, tady se mu laser a ty to tady vykuchám a je to. Teď dělám flusátkem. Kam teď? Tady pro Borusy.
teď by byl život, myslím teda. Když tam vypadne ta lebka, tak potom vypadne život. No, že už to bylo nějaký naprt. Žeru všechno. Checkpoint. To jsem fakt zvědavý, kam se dostanu. Myši! Zase checkpoint, jo. Trochu se bojím, že jsem se dostal ještě za tohle. Tam bude teprve něco vražednýho. Kluci. Mám nesmrtelnost, tak nemachruj, já stejně tě zabiju. Tu krysu asi. Ty se tam objevují sami a nedávají prachy. Mhm, tak teď je nekonečno bez spawneru. A já si mám spadnout. No, teď ty umírají moc pomalu, takže mi nic nedají. Žádní bonusy. Aspoň naberu nějaký prachy, ale 9 životů. No, teďka kam? Nahoře jsou ty krysy, to nechci. Teď bych mohl vyjet nahoru, ale tam jsem asi všude byl možná. Ježišmarja. To nevypadá bezpečně. Po každý jinak nebo po každý stejně? Vím, moc jsem se vyděsil. No, teďka to bude pekelně těžký. Nekonečno myší. Co tam dělá? Dobře, ať to dělá. Jedině dobře. Počkám, se tady projedu výtahem. Tamhle to ještě vedlo někam šikmo dolů možná. Možná se tam podívám. Ne, tak tady už jsem byl. Přijdou mi úplně tak nebezpečný. To jsou otravní, ale pamatuju si něco mnohem horšího. Tady nevím, jestli mám ještě spadnout dolů, nebo ne. Už, myslím si, že už je tam konec. Takže už jenom 18 zelených mám sebrat. To prčic! Ježíš, já chcípnu na takových trapných přeskakovátkách. Tebe už zabíjet nebudu, ty budeš milionkrát se spamovat. Ať už naposled jenom, no, ale tak si tam buď. Já už to stejně přežiju. No, teda, tak to čekal jsem, že mě zabije něco úplně jiného než tohle. Nejhorší je, když jsou takhle rozsynchronizovaný. Oni nejsou. Teď až je to nebezpečný. Když to vleze doleva, tak jsou oba vlevo. Mně se točí oba všechny furt stejně, takže já to musím nějak... Tady, takhle. Kdybych to už přeskočil až tam, ne? Přece nebudu zbytečně riskovat, no. Něco se tady rodí někde. Jen si pojď. Ať tě můžu pořádně naklepat. Nějaká gilotína nebo co? To je doufám jenom design. A nespadne mi to na hlavu. Tak tohle je nějaký divný dědek. Ten se mi ale vůbec nelíbí.
Jo, a teďka musím na začátek zase, že jo? Úplně. To se mi ale vůbec nechce jít úplně na začátek, není to nějaká zkratka. Odevřít ty všechny dveře, modrý. Mám teda jenom tři klíče, mně se zdálo, že je jich tam víc. Jako jít zpátky. Jít zpátky a potom zjistit, že mám jít zase ještě sem, to teda se mi nechce. No jasně, tenhle ten poslední je tady proto, když odsaď jdu. Já nevím, kam mám skočit, jako. To už vím, už mě to napadlo teďka. Ještě než to jelo nahoru. Já se potkám toho blba. 6 životů. Ale to umírám úplně dobrovolně sám. Předtím jsem umíral... Kdyby mě něco vraždilo. Možná ten dědek, co se tam objevil, ten kouzelný. Ještě nestih nic vymyslet. Co tady zeblo? Tamhle dole, to je... No, to je furt málo. 1, 2, 3, 4 mi chybí. Au. No, tak to bude možná ten dědek. Dědku, sakra, vypadni. Jste tady v pasti. Jenže já nemám poslední klíč, no. Já tady musím uvraždit, protože jinak... Já tady nechám. Z toho stejně totiž možná nedožiju. Takže by to byl ten dědek? To se mi prostě jaký nezdá. A každopádně teď mě zajímá spíš... Jako když je tady tato hlava, to znamená jako, že můžu spadnout dolů. Nebo to je tam jenom tak. To platilo. Proč je tady ten vchod? Nemůžu. No, zatím jsem si vždycky myslel, že jsem se někde zasek. A nezasek. Ale teďka si myslím, že teda už nevím. Takže co s tím? Budu se zase někam dolů, někam, kde jsem nebyl. Ale... Copak já vím, kde jsem byl a kde jsem nebyl. Ale zase se tady zasekne. Je dobrý, že jde takhle využívat občas. Tamhle modrý. Modrý pode mnou. Neměl jsem ho odevřít nejdřív. Já nějak. Tady spadnu. Jo, to chce červený. Mě to mate, že ono to chce červený klíč a je to modrý laser. To není dobrý. Já měl nula. No doprčit, teď zas nevím, kde jsem. Tady jsem padal dolů. Tam spadnu. Tak. Teď je sejmu. Kdybych si to vzal rovnou za ním, tak jsem tady nemusel šaškovat. Teďka zase zpátky a odevří ten poslední laser. No, 5 životů. A toto bylo hodný ještě teďka. Tady myslím, že jsem musel dolů, jo? Jo. Je, koukám, kolik potřebuju čeho a oni tady vraždí. Dědek, jdu pryč. Uf, ukládám. 5 životů to není dobrý. 9 bylo lepších. Kolik jsem jich zabil? Málo určitě, ani ne 100. Jo? Radši se připravím. No,
No tak opravdu to bude tady. Tady vždycky něco přilítlo a hodilo mě to dolů do bodáku. Tam už to mávalo. Bude to ono prostě. To proč jsem si vzal tady tu střílnu? Nebo nebude, já nevím. Mně to přijde jako moc lehký. Nesmrtelnost. Milion dětků. Aaaa. Ne, tam je smrt, vole. Dobrý, on jde za mnou. No, spadl do bodáku. Toho nezabije, že ne? Ale můžu ho tam nechat, to mě nezajímá. Dědek dostal raketou do hlavy. Že by to byly ty děci? Jako ty mě tady uvraždějí, no, to je jasný. No, co s tímhle to má dělat? Si nějak jenom proběhnout, nebo? Nevím. Šel jsem doprava, tak jdu doprava. Nejhorší, že oni když mě trefí, tak já se dostanu do pohybu a už nemůžu střílet čikmo, ale už začnu místo toho skákat. Aniž bych chtěl. Jo, tak tohle bude opravdu ta konečná. To budou ty netopíři a ty dětci. Tak já zkusím jít doleva. Už to je úplně nezvyklý pohyb tohle. No. Tak takhle to asi vypadá. Tak to jdu radši teda doprava zase. To už ani nevydělám tamhle ten z peněz. Vždycky, když stojím na kraji, tak mě zabije. Když nestojím na kraji, tak mě taky zabije. Jeden život zbývá. No, tak... Tak se půjdu zabít sem, no. Tady jsou dva. Nestih vystřelit. Tenhle vystihne. Tenhle ten nácek a oddělá mě. Tam dole byl smajlík. Poslední život? Tak to bylo rychlý. No. Tak k dětkům nebo sem? Asi sem. A mě tam schodí ten netopír. Radši jdu blíž. Nevím, jak se mi to povedlo. Tohle si vemu. Rozsekám ho. Chvíli budu žít díky nesmrtelnosti. Tam je dědek. Co se jmul dětka? Zázrak. 49 mincí. Dědek. Ale nemám čas řešit dětka. Aha, to je zeď. Cipni dětku. Objeví klidně ve mně. No, ještě pár sekund budu žít, ku podivu. Nevím, jak se to děje. 57 na život nevydělám. Za mnou nemůže, tak to ještě kuchnu. Ne, já jsem chtěl mířit čímu, nejskákat. A tohle si vemu. Ten je střílecí, ten je blbej. Musím zničit, tady máme rakety. Bych mohl sejmout ještě tamhle toho. Dvě rakety chtěl, exit. Tam nechci. No, vlastně, osnatá koule a normální koule. To radši půjdu asi do exitu. Se zdá, že tohle je taková obdoba těch vrtulníků, akorát je horší. Já tam zase nevím, tamhle určitě není podlaha, když je tam ta koule. Do exitu bych mohl skočit, k čemu mi to bude? Já musím opravdu sem.
Máme zase vrtulník, která je obdoba vrtulníku. Aspoň si ten peníz svému před smrtí, no. No, to je jediná cesta tudy, no. To je dobrý, no. Aj, žiju. Myši. Podvodný nepřítel, který se nespawnuje, z ničeho nic nedává. Ale aspoň jsem vyzbíral všechny červený už. On neumí chodit do schodů nebo do šikmání. To je dobrý. Aha, životnosti mi to dalo. A mi to chce dávat naději, ale já vím, že ji nemám. Nejhorší jsou takhle, jak do mě fouknou a hodí mě do těch bodáků, jak se mi několikrát stalo. Kdyby tohle nedělali... Já bych měl ještě x životů. Ježíš, dědek, ne. Jsem ho zabil, ale poslední já už se nevrátím ani. Se nedá vrátit. Tady se vracím zbytečně. On mi seknul po palici, no. A je to. A je konec. A jakže se nedostává žádný kódy vůbec do levelu? Co to má vlastně znamenat? Je to možný? Nebo to dostávám, až když umřu? To si musím odmáčknout. Jo, teďka kód 8392, kdybych to neměl uložený. Skóre 628 tisíc. Kolik jen Rotax máme? Tak... A to se teďka nepodívám, sakra. Ale já se chci podívat. Tak to se podívám, moment. Tajně, RUFF. Na prvním 717 tisíc a já tam mám 630. Takže jsem se nepřekonal. A máme tam jedničku teda. Takže to byl Rufntumble, jak tomu říkám já. Jinak se to čte asi... Nevím jak. Ruf nebo Raf. Tumble. Kdyby to mohli pomenovat normálně. Perfektní grafika, zvuky, hratelnost, všechno super, jediný, co mi na tom trošku vadí, co je? Že on hrozně dlouho brzdí a než zabrzdí, tak prostě skáče místo, aby mířil kam chci, když držím a mířím. To by mělo být nějak vyřešený, jako, že když prostě jenom držím a mířím, tak by neměl už skákat a chodit. Asi. A možná by to mělo zase vedlejší, no to by zase nešlo, jako když běžím a chci běžet a zároveň střílet, tak by to nešlo. Takže to asi vyřešit nejde, no. Ale nemusel by tolik brzdit a to tak dlouho zastavovat. Že je takový hodně rozjížděcí ta postava. A potom ty naváděcí věci, které vlezou do hráče. A nemám se toho jak zbavit, jenom tak, že uteču z toho pryč a pak to zabiju z dálky. To je taky trošku divný. Některé věci tam tou základní zbraní pořádně nejdou ani trefit, možná ani jinou. Třeba ty různý stříly těch torpéd nebo podobně, nebo horší těch naváděček právě, naváděcích věcí, těch UF, nebo co to bylo. Tak to se strašně blbě zabíjí, kolikrát jsem tam musel vždycky jenom přiběhnout, třikrát do toho střelit a zase zdrhnout. Protože normálně by třeba, když byl nade mnou ten fusač, tak by stačilo přiběhnout pod to, namířit nahoru a sestřelit to. No jenže to se nedá tady, protože já tam přiběhnu, půl hodiny budu brzdit, potom namířím nahoru a ještě to musím vidět, že jsem opravdu zastavil a teprve potom začít mířit nahoru. Protože když to udělám blbě a ještě jsem v tom brzdění, tak místo, abych mířil nahoru, tak skočím nahoru a pračím do toho hlavou a zabije mě to. Takže to mě to tam tohle komplikuje.
A tady ten, já nevím ani, jestli je to poslední level tady v tom čtvrtém světě, tak tam jsem prostě vždycky skončil a to je peklo. Ty netopíři by ještě šli, i když jsou hodně blbí, že mě vždycky odhodějí do těch bodáků, ale tak nějak by to asi šlo, že bych šel vždycky trošku dál, aby kdyby mě trefili, tak aby mě, nebo jestli bych se mohl ještě skrčit možná a uhnout tomu, aby mě to neschodilo dolů. No ale ty dětci, co to má být, jako tam házejí na vádičky, co tam spadnou čtyři a jdou po mně, tomu se nedá vyhnout. No, takže to je šílenost. Ten poslední svět nějak jako nevychytali úplně s tou obtížností. No, líbí se mi, že jsou tam různý tajný chodby, který jsem ani nenašel, jak se do nich dostat. A že je tam taky to, že když seberu tu tajnou speciální věc, červenou, modrou nebo zelenou, takže mi to vlastně vynuluje všechny ty kuličky, které mám sbírat, že už je sbírat nemusím. A je to hodně propracovaný. Jako zase když seberu všechny, tak ty zbylí, co tam zbyly v tom levelu, se změní na prachy. Občas se mění ta grafika, nebo odstín té grafiky. A všelijaký takový maličkosti, nebo ten posun v obrazu, že ono tam není sice udělaný to, že když dám dolů, takže se trošku posune v obraz, abych tam viděl, což mi taky hodně vadí. Protože kolikrát tam je prostě nějaká díra, já tam dokonce ani jinam nejde jít a musím prostě se rozhodnout, že někam spadnu. A jestli jsou tam náhodou bodáky, tak je po mně. Takže to je škoda, že nemůžu to posouvat dolů, ale je to zase vymakaný, takže tam, kde to člověk, když jde dál, tak většinou tam, kde to potřebuje vidět, ne když už tam desetkrát bloudí, tak se ten obraz sám posune a tak, aby to tam bylo vidět, no, ale všude to prostě není. Takže za mě parádní hra. Vlastně jenom bych ji chtěl někdy dohrát, no. Ale to se mi asi nepoštěstí bez cheatů, protože to je šílenost. A občas jsem se tam teda docela zamotal a zabloudil, což je škoda. Bloudit v nějakým prázdném levelu, kde už jsem byl. Ale to by ještě ani nevadilo tolik. Kdyby tam nebyly ty bodáky nebo lávy nebo tak, takže člověku chybějí dvě červené kuličky. A pak kvůli tomu ztratí tři životy nebo kolik jsem tam chcípnul. Protože prostě musím procházet celý level znova, někde jsem něco minul. V nějaký hře jsem viděl, nevím, co to bylo. Že... A to je asi ve více hrách, že tam byla vždycky nějaká šipka, která ukazovala třeba k exitu. Tak člověk věděl jako přibližně, kam by k tomu exitu měl jít. A tady jsem teda exit zatím nehledal. Vím, že někdy se mi to taky dělo, že jsem vůbec nevěděl, kde je exit. Myslím, že v tom druhém světě. Teď se mi to teda podařilo vždycky najít v pohodě. Ale kdyby to aspoň ukazovala ta šipka směrem na ty chybějící kuličky, když už třeba chybějí dvě. Ale to už jsou takové úplně vymyšlenosti, co si tady vymýšlím. Prostě to musím najít, no a příště to nesmím minout. Takže to je v pohodě. No akorát ta obtížnost, ty dětkové teda nevím, co to má znamenat. Kdyby stříleli třeba ty kouzla jenom rovně na mě, a ne, aby to za mnou lítalo všude, tak by to ještě se nějak dalo. Ale jinak je to peklo. Takže podle mě perfektní hra. Se super hudbou. Hrál jsem to ještě na originální Amize, tohleto. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru. A nebo si pořídit hru na přání, jako to udělal Petiu s tímhle, co jsem hrál teď. Jak dlouho jsem to hrál? 3 hodiny 40. No, a taky jsem hrál dvakrát první svět, když jsem to seklo na začátku. A tohle je už funkční verze. Takže příště u dalších her.